OK, ještě nejdřív nějaký disclaimer řeknu. Dobře. Můj roztomilý přízvuk pochází z Polska. Ano. Protože vím, jako mám, a nestydím se to, ale vím, že lidé občas se se mnou baví a pak jako řeší v hlavě, odkud je ten přízvuk. Takže vítám vás u dalšího dílu. Mým dalším hostem je Zoria Blue. Ahoj, děkuji. Já tě tady vítám. Děkuji, že jsi přišla. Já jsem taky ráda, že jsi přišla, nebo ji přijela. Ano, dneska se budeme bavit o burlesce, svobodě, těle, sexualitě, odvaze být sama sebou. Zoria je performerka, producentka, lektorka burlesky. To je úplný výčet, jo, takže jestli jsem něco zapomněla, tak mě to prosím tě doplň, jo. Zároveň je to žena, která stojí za Blue Burlesque Show, Czech Burlesque School a knihou a podcastem Už budu. Ano, je to tak. Super, nezapomněla jsem na nic. No, tak jako asi ne. To nejdůležitější věc je to tak jako já mám, že jsem performerka, lektorka a producentka a ty věci další, co říkáš, se s tím spojují, takže... Super. Dobrý, no všecko to probereme. Já jsem ráda, nebo doufám, že nám to prozradíš všechno. A prostě půjdeme na to teda. Bomba. Tak jo. Takže klasika, prostě moje první otázka, že se vrhneme rovnou jako na ten začátek. A zajímá mě samozřejmě ta burleska. Ještě to tak jakoby uvedu, že je to, nebo ta burleska probíhá všude po Česku, ale u nás v Brně je to v Jaltě, že jo, na Dominikánském náměstí. V kabaretu Depeše. Despeche se to píše, kdyby někdo. Aha, jo, super. Nebo občas jsme říkali Depiče. Může být. Z angličtiny. Jasně. Takže kdo by to neznal nebo se chtěl jít podívat, takže Jalta. Dobře. Tak jo, tak se na to vrhneme, jako jak to začalo s tou burleskou. OK, ještě nejdřív nějaký disclaimer řeknu. Dobře. Můj roztomilý přízvuk pochází z Polska. Ano. Protože vím, jako mám, a nestydím se to, ale vím, že lidé občas se se mnou baví a pak jako řeší v hlavě, odkud je ten přízvuk. Takže hned vám to řeknu, je to z Polska a teď se můžete soustředit na náš rozhovor. Super, děkuji za doplnění. No a bydlím v Brně, bydlím v Praze, ale s Brnem, jako hrozně mám ráda v Brno, moji prostě mnohaletí přátelé tady bydlí a jsem tady hodně aktivní, pokud jde právě i produkci, v podstatě nejvíc show tady produkuju a učím a s Brnem právě je spojena i nějaká můj začátek, nevím, jestli jako úplně profesní kariéry, ale jako z velké části. Totiž já jsem se k burlese dostala tak, že jsem to viděla jednou náhodou v jednom baru na Žižkově v Praze. A prostě mě to zaujalo. Začala jsem googlit, co dál a co dalšího tam je. A trefila jsem na nějaký kurz jeden pak druhý burlesky. A na konci toho druhého kurzu byla možnost vystoupit v rámci Beginner's Night, to znamená připravit si své vlastní číslo, ten prostě vlastní vystoupení a vystoupit. A já jsem se jako rozhodla. To vůbec nebyl moment, že bych si v ten moment řekla, že já budu performerka nebo něco. Vůbec. Ani když jsem šla na tu show, první Beginners, já jsem vůbec ty ambice neměla. Já jsem vůbec nevěděla, že na to mám, nebo že to bylo prostě jako, já ráda zkouším nové věci, občas mi něco víc chytne, občas zkusím a pak mi chytne něco jiného. Takže je to z velké části z takové nějaké moje zvědavosti, jako život zvědavý prostě. No a potom první vystoupení, tak prostě jsem byla úplně nadšená a měla jsem euforii, prostě dva dny minimálně, to jsem lítala úplně jak zamilovaná totálně. Ale samozřejmě ty začátky byly takové, že jsem se snažila jezdit po různých open stage, kde jako vystupuješ zdarma, ale můžeš získat tu zkušenost na scéně, poznat komunitu lidí, producenty a tak. Takže jsem tak si říkala, že prostě dám tomu rok a uvidím, kam je to zavede. A reálně prostě jsem nikdy nepřestala mít ten přístup. Jako neříkám, že teď dávám tomu jenom rok a za rok to zbalím, ale že furt jako si říkám, kam mě zavede ten další rok s tou mojí zvědavostí a nějakou ambicí. No a v Brně jsem byla poprvé v životě na mém castingu, nebo na castingu vůbec, jakýmkoliv. Já nemám před burleskou žádnou zkušenost s tancem. Ani ze scénou, ani vůbec nic takového, takže prostě úplně totálně jako nic. A tady našla jsem někde nějaké skupině, že právě hledají do nějaké show tady různé performery, kabaretní varieté.
tak jsem právě přijela do toho kabaretu Depeše v té Jaltě. Já vrátím do Depeše asi, je to jednodušší na vyslovenost. No a tam jsem se dostala do toho projektu. Takže jakoby to Brno je, tehdy jsem to vůbec ještě nebylo, samozřejmě si to nepředstavujte, že se dostanete do projektu a prostě můžete odejít z práce a jako to Jasne. absolutně jako obecně živit se jenom vystupováním, bez dalších aktivit je to hrozně těžké. A téměř nemožné nebo možné, záleží, jaké máte ostatní podmínky, jestli, nevím, máte byt nebo cokoliv. Jasně. Ale v tom smyslu, že jsem se dostala, jakože mě někdo vybral do nějakého projektu. Takže z toho jsem měla obrovskou radost a jezdila jsem tady na zkoušky milionkrát tam a zpátky a prostě wow, úplně nový svět. Pak jsme to hráli 2krát a pak byl covid. Takže takže to bylo září 19. My jsme měli premiéru, řekneme nějak jako únor nebo asi únor a hned potom toho šlo úplně mega rychle všechny ty lockdowny. Takže takhle jako to začalo. Takže první takový začátek, to bych řekla, to Beginner's Night. Druhý to možná i tady, když jsem se právě dostala do nějaké jakože profi show. A třetí to, když jsem šla jakoby na full time dělat jenom tu burlesku, co bylo 3,5 roku zpátky. Můžeme ještě takhle jako říct, co je ta burleska? Ano. Ať jakoby, ono to není striptease, že jo? No. Dobře. Jakoby, tak. Já to o tom, co je burleska, co není, můžu vyprávět tak jako hodinu, ale nebudu to dělat, mám takovou zkrácenou verzi. Burleska je umění performanceu, to znamená, není to úplně tanec. V tanci většinou máš nějakou typickou hudbu, například máš tango a tam máš nějakou hudbu k tomu a nějaké kroky. Jo? Nebo nějakou bačatu máš, nebo cokoliv jiného. V té burlesce to tak není a reálně během toho vystoupení prostě jakoby se tak procházíš, děláš pózy, trošku možná zatančíš, samozřejmě je to pohyb, takže když máš nějaký cit pro hudbu a tak dále, jako samozřejmě, nebo nějakou taneční průpravu, co já furt se doučuju ty věci a tak, ale jako strikte to tanec není. No a ten striptease, to ještě řeknu, proč říkáš striptease. No. No a u toho, tak si představte, že je, řekneme, 5 minut, jeden vstup. Zdá se to málo, ale když to je dobře udělané, tak je to jakoby dlouhé a zajímavé. A u toho odhazuješ kousky oblečení, svlékáš se v podstatě. S tím, že je důležitější to, co neukážeš často a také ne, že to děláš, ale jakým způsobem to děláš. Jo, protože prostě svléct oblečení umí každý, děláme to minimálně 2krát denně, protože někdo je v posteli celý den v pyžamu, tak ne, ale jako reálně z rukavičky taky sundáš, že jo, ale jak to udělat, aby to bylo hravé, nebo sexy, nebo zajímavé, nebo vtipné, to je to umění. Tak a zůstává se nakonec typicky v kalhotkách a v takových krytkách na bradavky, které jsem samozřejmě nevzala, stejně jak jsem zapomněla vzít knihu, já jsem marna v tomhle. Krytky na bradavky, to jsou také jako zdobené prostě nálepky nebo něco takového, říká se tomu pasties. Takže a teď k tomu stripteasu. No i v rámci burlesní komunity není úplně jako shoda, jestli burleska je striptease nebo není striptease. Občas se k tomu jako vedou prostě debaty a pomalu nějaké konflikty, hádky nebo prostě něco. A potom je to úplně zbytečné, protože burleska je striptease a burleska není striptease. A ta neshoda nespočívá v tom, jaká je burleska, ale v tom, co člověk rozumí pod slovem striptease. Jo? Takže když vemeš jako slovo striptease, tam máš strip, takže anglicky svlékat, sundávat, odhalovat a tease, teasovat, svádět. Jo? A to je v podstatě nejkratší definice burlesky. Jo. Tam jde o to, že odhaluješ, ale u toho svádíš. Nejde jenom o tu nahotu, ale spíše o tu cestu, o to, může to být víc umělecké, méně a tak dále. Takže takhle, tak je to absolutně striptease, total. Jo? No ale samozřejmě většina z nás, když si striptease, tak si ji vybaví prostě, neznám moc Brno, ale už si máte nějaké strip kluby, kde prostě je tam nějaké pódium, je tam tyč a holky se tam tak nějak lépe nebo hůře, záleží, jaký je ten strip klub. V nějakém prádle tam jako nějak kroutí a pak se střídají. No tak to jako není to. To je trošičku jiná disciplína performanceu. Rozdíly jsou hlavní 2. Jeden, a to ráda zmiňuji v rozhovorech, že na burlesku chodí hlavně ženy. No. Takže cílovka je jiná. A myslím hlavně
nemyslím 51%, jako myslím fakt 70-80%, málo kdy je to aspoň trošku vyrovnaný. Málo kdy přijdou jakoby skupina mužů jenom. Jako fakt strašně málo, jako samozřejmě jsou vítaní, to není nic špatného, ale jakoby lidé, když slyší, že to, co dělám, tak hned si myslí, že tam sedí prostě banda nadržených týpků a o tom to vůbec není. Takže to je rozdíl. V strip klubu jsou většinou muži. Ano. Ženy tam taky chodí, aby jsme nebyli, že jo. Znám jednu stripterku z pražského klubu, která potkala svoji přítelkyni právě, takže ta přítelkyně tam chodila. Takže to je jiná cílovka. A druhá důležitá věc je ten důvod, proč si na tom pódiu na té scéně. V strip klubu holky jsou na tom pódiu, pokud se nebavíme o akrobatkách a tak dále, one většinou se nesflekají stejně, ale takových ty typických stripterkách, one z velké části jsou tam proto, aby se nějak jako ukázali. Jo? Aby se člověk podíval, jestli se mu líbí, jestli je sexy, prostě nějak navnadili a potom one vydělávají hlavně na tom, že jim muži kupují drinky, také předrážené, nebo že tančí lap dance. Jo. Takže ten důvod na ty stage je trošičku jiný než náš. U nás, prostě my jsme na ty stage, to je to core ty práce. Jo. Té minuty na stage a v tomhle je ten rozdíl. Jako. To, co děláme pak v backstage, nebo že si dáme drink, potom je úplně nepodstatný. Jako. Jasně. To můžu teda potvrdit, že tam chodí hlavně ženy. Já jsem tam sama byla s kamarádkou a bylo tam prostě jako, no bylo tam, buď tam byly třeba páry, anebo právě kamarádky. Jo, ale že by tam šli jako chlapi sami, ne, jestli tam seděli, 1, 2, nevím, jo, ale jako byli jsme tam taky jako s kamarádkou. Udělali jsme si takový hezký holčičí večer. A jak kdybych měla říct, jakoby, já to dělám pro každého, komu se to líbí, ale kdybych měla jako vybrat, tak určitě to dělám víc pro ženy než pro muže. Že jakoby já nepotřebuju, že my vnímáme totiž v naší kultuře patriarchální, že ženské nahé tělo nebo polonahé tělo je hned sexuální objekt. A ta burleska koze nemusí být. Jako ano, když se někdo na mě podívá a řekne, nebo na jinou performerku, ta je sexy, ta je hot, nebo možná je trošičku jako nadržený, úplně v pohodě, jo. Nemusím to vědět, ale je to úplně v pohodě. Ale to si nemyslím, že to o to jde. Jo. Spíš jde o tu charisma, na energii na scéně, možná i ty kostýmy krásné, o ten projev, občas o zábavu, občas emoce, občas o to, že se směješ, protože i komediální burleska je. A to, že je tam nahota, tak často to je prostě, já říkám tomu polonahé, protože máš ty kalhotky a ty pasties, občas je to prostě polonahé ženské tělo. Jo. Tečka. Jo. Nemusí to být sexuální objekt. Jo? Takže to se mi líbí, že to je tak jako proti tomu proudu, které máme a je to v něčem osvobozující pro ženy. I ty ženy na pódiu, i ty ženy, které se dívají. Jo, je to super. Já právě, až se dostaneme ještě k těm show, tak se pak podělím o můj zážitek z toho představení, nebo tak celkově, jak to na mě působilo, ale ať úplně neuhýbám ještě z toho začátku, tak se k tomu dostaneme později, ale už úplně se na to těším. Takže jako jestli jsi ještě nevšimla, tak já jsem docela ukecaná, jako když se bavím o tom, co mám ráda. Takže ty se můžeš tady kopat pod stolem, jo, že už prostě kratší dobu. Ne, dobrý, perfektní. Já jsem ráda, že jsi to takhle vysvětlila, jak to je. Takže ještě mě ale takhle napadá, jak jsi říkala, že prostě si z začátku, než ses dostala do toho velkého projektu tady v Brně, objížděla třeba ty menší, jako kde to bývá, v barech nebo v nějaký menší? Kluby, něco takového. Já jako si to nedovedu představit, jaký tam musel být, nebo tak možná ne, ale já jako když jsem si to teďka nějak v hlavě jako říkám, ježiš, tak já bych tam v životě nevlezla, jako abych se tak strašně styděla prostě, nebo jako jak jsi s tímhle bojovala, bylo to spíš pro tebe jako jo, tak teď se ukážu a naopak tě to prostě jako namotivovalo, nebo tam byl právě ten stud a pak to třeba z tebe opadlo? Jako byl to obrovský stres. I ta Beginner's Night, já to holkám, teďka já připravuju holky na Beginner's Night, nebo máme taky mentoringovo-coachingový kurz, kde one si sami připravují čísla, jim v tom pomáhám, protože to musí vyjít od tebe, nikdo ti to nemůže připravit a říkají, tak teďka prostě 2 kroky doleva, 2 kroky, to absolutně nefunguje, burlesce, to je ten rozdíl taky s tancem. Ale i říkám právě holkám, že prostě já vám nebudu lhat, jako budete nervózní. A budete si říkat prostě 3krát denně, proč jsem do toho šla. A proto já nepřijímám žádné SMSky, že já nejdu, já tu nevystoupím. Prostě ne. Ale čím větší je stres, tím větší je ta euforie po. A neznám nikoho, kdo to zkusil a řekl, že jako lituje.
Jo, že prostě je tam ten stres, ale pak se překonáš. Na Beginners Night je úplně nejlepší publikum na světě, protože jsou reálně, to jsou kámoši nebo jiné studentky, fakt jako mega, oni všichni vědí, že poprvé jsou ty holky, nečekají tam nějaké profi zážitky nebo něco. Tak ale úplně, atmosféra je úplně krásná. Já ty show moderuju a jsem taky scholek nervózní občas už. Takže to byl pro mě obrovský stres a také jsem si říkala, ježiši, co si zase si vymyslela něco. Jako zase něco. Jako, nemohla si prostě sedět v klidu doma, ne? Ale jako nebyla tam ta myšlenka, že nepůjdu, protože bych věděla, že budu litovat, že jsem prostě neskusila. A teďka zpětně, jak vím, kde jsem, tak to vůbec by bylo šílené. A pamatuju si, já jsem šla jedna z posledních na ty show, že já jsem šla a měla jsem takový moment, kdy já jsem byla striktní učitelka. Vtipné, že to číslo dělám do dneska, je jedno z nejoblíbenějších publika. A dávala jsem tak desky na židli, prostě a takhle nohy mi udělaly jako reálně v životě jsem nic takového nezažila, takhle. Ale zvládla jsem to a prostě ta euforie byla velká, ale ten stres před vystupováním mě držel prostě hrozně, jako rok, 2. Přičemž samozřejmě, to je problém. Lidé se mě často ptají, jak dlouho děláš burlesku a já vůbec nevím, co mám říct. Protože reálně například já jsem vystoupila poprvé v listopadu, nevím, 2018 řekneme. Jo, ale potom jakoby do toho 2019, když jsem byla do toho kabaretu, já jsem už vystoupila jako 3krát nebo 4krát. Jo, teďka občas 3krát vystupuju týdně. Takže jako je to těžký prostě takhle, ještě byl covid, nejdelší byl lockdown 10 měsíců. No. A plus ještě další, takže reálně jako minimálně rok jako je toho minus, že nešlo. A no, ale ten stres, pardon, trošku jsem utekla, už se vracím. Já jsem nikdy neměla stres z toho, že mě někdo jako vidí prostě, já nevím, v spodním prádle nebo něco. A vůbec to nevyplývalo z toho, že jsem měla takové skvělé sebevědomí a jsem si říkala, že jsem nejkrásnější na světě. Protože to sebevědomí, jako pořád si to nemyslím, ale myslím, že to je v pohodě. Ale že to sebevědomí mi narostlo až potom časem a ta burleska má to kouzlo právě jakoby zvedat to sebevědomí. Jo. A s tímhle i pracuji, jak když učím. Takže prostě já mám ráda výzvy, takže jako to jsem tak neřešila, ale ten stres vznikal z toho, jestli zapomenu choreo, jestli něco pokazí a hlavně z toho, jestli jsem dost dobrá. Jo? Jestli prostě já nejsem člověk, který něco dělá a si myslí, že je nejlepší na světě. Já jsem spíše ten trochu imposter syndrom, co trochu o sobě pochybuje. Myslím, že po těch letech už to mám ukočírováno tak, že je to do zdravé míry. Že myslím, že nějaká míra pochybností je součástí prostě života inteligentního člověka a pokud zpracovaný správně, tak může tě hnat jako dopředu a nebýt arrogantní. Takže i ta pokora tam k tomu patří, ale tehdy to já jsem jako hodně prostě, jestli jsem dost dobrá, jestli na to mám, jestli to není špatné a hrozně dlouho mi trvalo to jakoby získat, že asi prostě jako jsem v tom dobrá. Teď už řeknu, že jsem v tom prostě dobrá. Ale to neznamená, že teď nemá pochybnosti. Jo, jasně. Ale je to taková práce, já si myslím, že lidé taky přemýšlí, nějaký umělec nebo herec, že my tak potřebujeme, aby nás lidé chválili nebo něco. Ale jako ty vogo, ty prostě děláš práci, kde tě prostě všichni hodnotí. No. Jako když děláš účetnictví, nebo já nevím prostě, customer care, nebo jako spoustu práci různých, tě tam nějak jako šéf hodnotí, nebo tým. Ale máte, nevím, jednou za rok jaký one-to-one, jo. A tady prostě ty jdeš do té práce, co je hlavně ta scéna a od momentu, jak tam vejdeš, ti člověk hodnotí. A nemyslím to špatně. To nemusí být hodnocení, ježiši, tam má celulitidu nebo něco. Vůbec, ale jako, jestli se mu to líbí, jestli to funguje, jestli ho vtahuje ten příběh, jaká je ta show, non-stop. Takže potom není divu, že my jako potřebujeme slyšet, že se to lidem líbilo. Možná častěji než ta účetní slyší od toho šéfa, že dělá dobrou práci. Určitě, jo, jako souhlasím naprosto, když to jde prostě takhle, nebo když ty jako jdeš vidět, nebo předstoupíš prostě před ty lidi, tak to je vždycky jako, chceš slyšet tu zpětnou vazbu, to prostě tak jako je a podle mě to je lidský a asi to tak jako vždycky bude. Ještě když tam seš potom jako polonahá, že? No tak jasně. jako to je jasný. Já jsem větší jistotu získala i ve vystupování v momentě, jak jsem začala cítit, že cokoliv se stane, já to zvládnu na scéně, že stalo se mi pár různých fuck upů, něco se zaseklo, blabla a já jsem to zvládla a získala jsem vnitřní jistotu, že když mi teďka řekneš, jdi sem a udělej show, tak já to udělám. V tom, co jsem,
během půl minuty, nebude to nejlepší show na světě, protože není připravena, nemám kostým a tak Jasně, dále, jasně. neznám hudbu, ale já to zvládnu. Jo. A to mi spíše pomohlo nemít ten obrovský stres, protože mám tu víru v sobě, že to zvládnu, jakoby. I kdyby cokoliv. Jasně, tyjo, jako super. No dobře, takže teda tak ti to stresovalo, ještě zase se vrátím zpátky k tomu začátku, to jsi překonala hezky, že jo, všecko dobrý, šla si teda na ten konkurs, tam tě vzali, ještě mi řekni, jak ten konkurs probíhá, prosím tě, takhle. To je zajímavá otázka, jsme nikdo neptal na to. No, my jsme tam přišli a u vstupu asi jsme dostali nějaká čísla a pak člověk prostě čeká na svoji řadu a většinou je to strašně otravný, protože to máš stres a kor ještě tehdy a prostě čekáš. Tam, ale nakonec tam čekala jenom hoďku nebo hoďku a půl, pak ti bereš tu číslo, ty jdeš, něco řekneš do mikrofonu, pak ukážeš to své číslo, pak oni řeknou děkuju a pak čekáš na e-mail. Většinou, no, takže takhle ty castingy. A když teda tě vzali, pak jste teda asi tak nějak nacvičujete to vystoupení, nebo jak to tam potom asi tak nějak, tam je nějaký režisér, nebo jak tohle probíhá? No, hrozně záleží, prostě jsou takové jako show, víc barové, kde prostě se pozve pár performerů, nějak naskládá line-up, máš moderaci a jedeš a pak jsou takové víc konceptuální show, co u mě je hlavně ta Blue Secret show, která je hodně akrobatická. A nevím, ty jsi byla na ty, nebo ty jsi byla na tyhle té, takže ona je hodně jako poskládaná, už jako v podstatě máme scénář a všechno je doladěné přestavby na scéně, takže hrozně záleží od prostě vstupu v baru po jako obrovskou show, takže tak. A když se bavím ještě o jakoby první, o tom velkém projektu, kam si teda byla přijata, tak tam je třeba kolik jako těch performerů? Tam bylo docela dost, jako to byla jedna z prvních produkcí jako kabaretních, že to jako jejich produkce byla. A bylo tam jako, já nevím, 8 tanečníků a tanečníc, možná 10. Tam byli jsme 2 burlesky jako alternace, nějaký, nevím, možná 15 lidí v týmu, plus jaký ten režisér a nějaký producent a tak dále. Takže tam byl jako scénář celý, ale ty svoje vstupy jsem si dělala sama, protože v ty burlesce to prostě nefunguje jinak. Kdyby oni mi řekli, hele, tady máš kostým a tady budeš takhle, tak bych se v tom necítila. Jasně, že to musí a podle mě by prostě to nefungovalo. Jo. A znám i performerky, které například si řekly, že osloví, nevím, známého tanečníka nebo tanečníci, že jim pomůže s číslem a pohybově, že to bude lepší, ale reálně něco z toho vzali a reálně sami si do toho museli, jako, že to prostě nejde. Jasně. To musí vycházet. Pokud to nevychází z tebe uvnitř, tak to prostě nebude dobrý. Tam musí být nějaká část ty pravdy a no, leda, že to bude tak jako taneční něco, nepřijde mi, že v té burlesce právě. Já věřím tomu, no, jakože to po tom, co jsem viděla, že jo, nebo jak jsem tam byla, tak věřím tomu, že to opravdu musí jít z toho, že tě to jako fakt strašně baví, máš pro tu jakoby tu vášeň a chceš to udělat, že věřím tomu, že to fakt jako musí jít z tebe, jak říkáš, že to prostě nemůže a je být právě nahraný. velký rozdíl tanečnice a performerka, teda nebo performerka řekneme, nebo burleska, že v ty burlesce právě musíš tam mít sebe v tom. Jo. A já například bych nechtěla jakoby být tanečnice v souboru. Jako mě by prostě to nevyhovovalo. Já mám ráda tu svobodu a mám ráda to, že si můžu hrát s lidma a můžu se podívat, jak chci. Prostě, že můžu si odimprovizovat něco, když to budu tak cítit. A absolutně bych se necítila, já v souboru jde na zpět a já prostě musím mít takhle ruku a centimetr, než už to bude blbě vypadat. Jasně. A zase pak jsou tanečnice, které nejsou dobré burlesky, jsou skvělé tanečnice, ale nebudou dobré burlesky, protože nemají toto. Mají super techniku, udělají hodně těžké choreografie, které já ani náhodou neudělám, ale prostě nemají tu takovou jako osobnost nebo charisma v tomhle, kterou se projevuje na scéně. A to je jiná disciplína. No. To jsi mě teďka celkem nahrál na další otázku. Já jsem to chtěla nechat až k těm workshopům, ale přijde mně, že se to teďka úplně hodí k tomu. Nemůže to být každý, jo? Já jsem chtěla jakoby říct, jestli to dokážeš jakoby probudit v každý ženě, ale nejde to, jo? Musí to vyloženě být i jako typově na to. No, tak. Říká se v burlesce, že každé tělo je tělo burleskní. To znamená, že to, jaký máte typ postavy, není překážkou, nebo i prostě pohlaví, gender, whatever. Prostě každý to může dělat a může ti být 20, může ti být 60 a můžeš jako dělat burlesku. Jenomže, jak ze vším v životě, ne každý v tom bude dobrý. Jo? Jako i pekař není každý dobrý. Někdo prostě, nebo já nevím,
květinářství pracuje, nebo ten účetní, nebo jakákoliv jiná profese, prostě ne každý v tom bude dobrý. Jasně. A to je to samý. Takže pak je velký rozdíl, je spousta jako žen i mužů, kteří to dělají, protože to mají rádi a mají to jako koníček po práci, nebo jakoby prostě koníček, že si jednou za půl roku připraví nějaké číslo a vystoupí prostě na Beginner's Night nebo na Open Stage a je to prostě jim to stačí. Možná část z nich má nějaké ambice, ale to zase taky není tak jednoduché, prostě se probojovat někam dál. Ale jako ne každý musí mít ty ambice a vůbec absolutně, když já dělám kurzy jakože burlesky, tam vůbec není ten cíl jakože z někoho udělat performerku. Samozřejmě ty věci, které předám, někomu jako pomůžou, ale to jako reálně, kdyby někdo ke mně chodil hrozně dlouho, odchodil všechny kurzy, tak pořád to bude nějak 10%, 20%. Ten zbytek se člověk musí fakt vymakat sám, naučit sám. Absolutně. Stalo se mi, že mě někdo psal, že by chtěl být burleska, ať mu řeknu, co má udělat. Já jsem se ptala, jestli byla na burleskní show, tak psala, že i na show nebyla se podívat. Víš, jako úplně jako lidé mají občas fakt šílené představy, že prostě někam přijdou, dostanou kostým a budou hvězdy. Jasně. To absolutně to tak nefunguje. Je to fakt dřína se někam dostat. Já to uvěřím. Tak... Ale u toho castingu, já jsem si vzpomněla ještě na jeden casting. Já jsem totiž byla na 3 v životě jenom. Jeden to byl do toho Brna, jeden v Berlíně před 2 lety nebo, tak to bylo tam mega smooth, já jsem tam přišla a nikdo tam nebyl, já jsem se převlekla šla na stage, oni řekli, dobrý, ozveme se a pak jsem šla zpátky na autobus do Prahy a vzali mě tam. Užila jsi to? Jo, ale bylo to fajn, musela jsem čekat, že já jsem nevěděla, jestli stihnu ten autobus nebo ho budu muset rušit. No a pak jsem byla v Československu má talent, 2,4 nebo 2,3, počkej, teďka 2,3. A já jsem byla hned na tom, teďka je 2,6, no. Já jsem byla hned na tom, jakože castingu, který se už odvysílá v televizi. No a to bylo, jako bylo to skvělý zážitek. Já jsem tam dostala, co jsem byla mega překvapená. Tam byly 5 členů poroty a dostala jsem 5krát ano. To jsem absolutně nečekala, protože burleska je o hodně víc undergroundová a kontroverzní, než si ktokoliv myslí, kdo chodí na show. Jako fakt ne, to jsem byla fakt úplně udivená. Dál mě nevzali, protože to je rodina show, že jo, ale dobrý. Ale tam to bylo fakt náročné. Tam jako, já jsem měla přijít na 7. na registraci. Já jsem přijela po nějakém workshopu asi v 1 do Bratislavy. Šla jsem si zdřímnout na pár hodin a tam v 1 do toho, v 7 do toho, že jo. No tam se registruješ a oni ti neřeknou například, že půjdeš v 11 na táčení. Oni počkejte a ty tam čekáš. Ani si nemůžeš jít někam na 3 hodiny, prostě furt tam čekáš a čekáš. A pak ti řeknou, že jo, asi budeš odpoledne. Jo. Ale je prostě 12, že jo, no tak to nevíš. Potom ti najednou někdo přijde a řekne, hej, teďka ti vezmeme, budeme natáčet takové trochu cringe záběry, jak dělají, takže někdo jde a dotýká se trávy a dělá nějaký skok někde na chodníku. Do těch medailonků. To mi dělali, protože mi dělají, mi dělají medailon, nevím, ale ty cringe záběry nám dělají někde. Takže pak tě vemu, pak tam zase čekáš prostě. Pak už je 5 odpoledne, tak ti řeknou, hele, asi budeš v té další skupině až od 7. Jo. Tak ty tam zase čekáš. A pak já jsem sakra byla poslední tento den a šla jsem tam ve 23:04. Aha. Oni tě pak vemou, že vem si kostým, už jdeš do také té čekací místnosti, tam občas jsou z toho záběry, jak sedí ti performeři a koukají na televizi. Ano. A tam v tom kostýmu furt jako čekáš a nevíš, kdy půjdeš. Že budeš, nevím, 4. po těch lidech. Prostě sedíš, čekáš. No. Takže reálně jako vemte si, že vy na to koukáte v televizi. Všichni to judgujeme. Ale jako já jsem tam spala 4 hodiny nebo 5. A byla jsem tam od 7 ráno a vystupovala jsem ve 23. A ještě ten make-up jsem prostě úplně, vlasy jsem měla úplně divně, jako to bylo jako šílený, no. Jako bylo to skvělé, skvělý zážitek, hodně mi to přineslo, pak mě i chvilku poznávali paní Fornbachu a tak, jakože to bylo, jako bylo zajímavé. Jo. Vůbec nelituje a všichni byli jako milí a tak, jako mega super. Ale a i docela velký záběr z toho dali do té televize, protože čas lidí jenom dají kousíček, jak 30 vteřin a my tam dali... Myslíš, že na YouTube furt? Jo, povídání s prahařem tam asi bylo na půl minuty, pak téměř celá ta show, že pro mě to bylo super, ale prostě bylo to mega jako náročně. Takže 3 konkurzy, castingy a z toho teda talent, tady na celý den. Berlín, tam zase teda to bylo rychlý. Tam zase v autobuse jsem byla dlouho. Ale podle mě, jak člověk je pohodlný,
unavený a prostě chce být diva prostě se šampaňským a limuzinou, tak to absolutně neprorazí, absolutně. To vůbec není místo pro to být diva. Jako. No a potom v tom projektu, teda brněnským, ještě furt zůstanu na tom začátku, tak je to tam, když jakoby jste teda skončili tu show, že jsi řekla jako tak tohle je ono, tohle je ta cesta, tohle prostě chci jako dělat? Nebo už to bylo předtím? Jako já jsem to jakože chtěla dělat pořád, jenom jsem nevěděla, kam mě to zavede. A asi prostě tak trochu mám, že když já pořád chci víc a líp, a když to tak v to nejde, tak spíše pak tu energii možná věnuji někam jinam. Takže upřímně z těch mých různých cest, já jsem fakt měla různé profese, že to ani nebudu vyprávět, co jsem všechno dělala, tak mi to chytlo jako na hodně dlouho, že a nedovedu si představit, že jako přestanu nějak v brzké době. A je to z velké části teďka jako nějaký životní styl pro mě. Super. Jo? A myslím, že v tom nějakém množstvím nebo v té mé vizi, možná tak, mám nějakou vizi a že to prostě nejde jinak a mě to nevadí a že žiju tu práci a v tom samozřejmě to byl hodně velký egoboost, že mě někdo viděl a řekl mi, že jsem dobrá. Jo, nebo egoboost to zní tak jako egoistický, sobecký. Ale tak ne. Vůbec, jako, ne, spíše takové, jako že někdo mi ukázal, že jako jsem dobrá. Jasně. A že to má smysl nějak. Takže jako furt prostě jsem chtěla vystupovat a víc a tak dále a tak dále. Jo. Ta show tam nějak jako poměrně rychle skončila, to bylo i kvůli covidu a nevím, co tam všechno, já jsem to neprodukovala, ale já jsem zůstala tam jakože v tom castu toho kabaretu, takže já jsem tam byla v různých jejich shows. A takhle. No a byl jeden moment, já jsem celý život na volné noze a v jeden moment, to je ještě taková jiná ta linka novinářská, já jsem nechtěla být novinářka, i když jsem to studovala, ale tak se to nějaké mě vrátilo a byla jsem nahajrovaná do Heroin, což je online časopis, nebo online web a časopis taky prostě jednou měsíčně, který jako je ženský, ale je hodně jakoby feministické smyšlení. Je to hodně jako snaží se být mainstreamově, aby to byla témata, kterému rozumí spousta lidí, není to nějaký jako aktivistický hodně ten. A mě tam tehdy nahajrovali na projekt na rok. No a to byl moment, že já jsem všechny ty různé joby, které jsem měla najednou, na ten, to znáš, že na živnost, tak jsem jako musela ukončit, protože tam to bylo jakože na full time. Jo. Jako sice na švart systém, jak všichni v médiích, že jo, ale jakože na full time, takže jsem nechala jenom tu burlesku. Jo. A tehdy jsem začala učit jako ve škole. No a potom mě to po roce skončilo, nebo po roce a něco. Já jsem tam už jako se neviděla a řekla jsem si, to je ten moment, kdy prostě mám zkusit jít na full time na tu burlesku a uvidíme. Moje myšlenka bylo, to si pamatuju, jela jsem z Brna z nějaké show, nebo další den dopoledne, jela jsem vlakem a psala jsem tehdejšímu příteli, že budu moje burleský impérium budovat. Takže jsem do toho šla, to byly 3 roky a půl teďka, že škola, že vlastní produkce, že bla, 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 bla. Takže to byl ten moment, že jsem šla jako na full time. No. Super. A právě teďka se chci už dostat i k tomu, jaký to je od té performerky jít jako k producence. Jo, jakože jak to vlastně byl teda ten přechod a co zatím vlastně všechno jako je udělat tu show. No teda to zajímavé otázky, no ty jo. No ten přechod, samozřejmě ne každý, spousta je skvělých performerek, ale nebudou dobří producenti, nebo jako opačně, je to prostě trošičku jiná disciplína, že jo. Já mám to, že myslím, že mě baví všechno, mě baví hrozně učení, dává mi to smysl a myslím, že mám co předat. Hrozně mi baví vystupování a i baví mě hrozně produkce, protože já mám ráda, když něco tvořím a trošku ty organizační věci a tak dále. No samozřejmě jakoby, je to náročné v tom, že prostě je to kultura. A jak jsem řekla, nebo jsme si řekli, je to poměrně underground. Jo, takže pro představu, když máte divadlo a takové větší nějaké a je prostě nějaké divadlo, jakože mají ten prostor a je tam nějaký soubor, tak prostě to divadlo žije, nevím, z 90, nevím z kolika procent, ale většinově žije z grantu, z ministerstva nebo jiných. Z lístků se to neuživí, absolutně. No a u nás to tak nejde moc, jako, nebo nemá se to granty, takže ty to musíš nějakým způsobem jako uživit z těch lístků, což je jako hodně náročné a docela i stresující, že jo, protože nabíráš performery, chceš jim dobře platit, že jo, ale prostě musíš zaplatit prostor a tady to a tamto to, takže je to pořád jakoby boj a hodně nejistá
jako i ta nejistá práce je performerky, ale zase, když to jde a potom lidem se to líbí, tak je to skvělý, no. Já jsem chtěla jet i do takzvaných regionů, že jsem nechtěla, aby ta burleska byla jenom Praha, prostě Brno, ale dělala jsem spoustu i v Olomouci, pravidelně, ve Zlíně jsme měli asi 7 show, v Jihlavě, v Líberci, v Pilzni, v Ostravě teďka jsem pravidelně nově. Takže jakoby i tohle jakoby jsem zkoušela v menších městech. Pak tam vždycky narazíš na to právě, že není dost to velké tu publikum, protože jako Česko je malé. Já jsem se právě na to chtěla zeptat. Jako Jihlava má 50 000, jako. No, já jsem se právě chtěla zeptat, jestli vůbec jako Češi na to jsou vlastně nastavení. Asi, myslím si, že většina lidí viděla film Variaté, že jo, jako a tam to frčí hodně, samozřejmě chápu, je to film a tak, ale prostě to bylo takový, tyjo, tak to musí být hustý, to já na to bych někdy šla. Jo. Tak si myslím, že to třeba ty lidi jako navodí, ale reálně jako vlastně, já nevím, jestli v Česku má to takovou úspěšnost. Hele, je to prostě takové náročné v tom, že jako když někdo představuje to varieté, tak to musíš mít nějaký velký prostor. Jo. Obecně kabaretní prostory reálně jsou 2 v Brně. V Praze, pardon. V Česku. Takže v Praze a v Brně, už jsem to řekla. Takže jsou reálně 2. Pak máš divadla, což taky může fungovat. Máš tam vždycky pak světla, opony nebo něco, ale zase máš takové to, ty řady, že jo? Nemá to ten kabaretní vibe. No a potom máš bary, takže já v těch menších městech samozřejmě to dělám jako v menších podnicích, že v Jihlavě to je prostě takový klub. Docela jako fajn, jak na to. V Zlíně to byla taková kavárna větší, kde mají prostě akce různé, ale jako nikdy to nebude taková úroveň, jak prostě velká divadelní produkce, protože to zase by muselo být v divadle a musel být to úplně jiný budget. A to zase nevím, jestli by se uživilo. Jasně. Ale jakoby chytlo se to skvěle. Jako fakt ve Zlíně, jak jsem začínala, my jsme měli úplně narváno prostě po 80 lidí. Pak to začalo klesat a podobně i v těch menších městech. Já myslím, že obecně minulý podzim, takže 2.5 byl nejtěžší ze všech. Teď se už to zveda naštěstí 2.6. Měla jsem jako strach, že to bude tendence nějak a naštěstí ne. A to nejen v burlesce, ale obecně v kultuře, že to bylo hrozně slabý. A i ve škole u některých kurzů to bylo také trošičku slabší, ale pořád dobrý, tak jsem si říkala, jak to bude. A myslím, že z velké části v těch menších městech trošičku se vyčerpala publikum. Že půjdeš jednou, možná 2krát, ale nebudeš chodit jakoby furt. Jo. A prostě není těch lidí tolik, že Zlín je trošku asi větší než Jihlava, ale pořád je to prostě, já nevím, 80 000. Jako prostě Česko je malé. Jo. Porovnání s Polskem, kde máš spoustu velkých měst, kolem 300 000, nebo i větších, tak tady jako není. Takže tuto sezonu zatím jedu Prahu, Brno, Ostravu, máme ještě Olomouc, tam to máme v galerii Telegraf, což je hrozně zajímavý, protože to je moje umělecká galerie. Soukromá. A pro menší města teďka budu připravovat jiný koncept trošku. Zatím ten koncept je v mé hlavě. Vím, s kým ho budu dělat. Mám 2 zpěvačky a tanečnice zároveň. Oni se obě zpěvají a tančí. A bude to takové jako trio jenom. Takže menší, méně lidí, méně produkce. A bude to mix zpěvu, stand-upu a burlesky. Pracovně se to jmenuje zpěv, stand-up a prsa. Je to, poprvé to říkám veřejně zatím, je to v rané fázi tím, že se snažíme 3 busy ženy, divadelnice, se snaží doladit termín. Já jsem myslela, že stihneme už na tu sezónu jaro, ale prostě to nebylo reálné, takže na tom jaře možná zkusíme jakoby takovou veřejnou generálku nebo nějaký koncept, jestli to vůbec funguje, tak jak funguje v mé hlavě, ale můj koncept je, že to bude mít jako stálý scénář a bude mít z těch 3 věci a prostě budeme mít jenom 3 a budeme prostě objíždět ty menší města. Super. Ale jestli se to chytne, nevím, je to něco, co nikdo nedělal, takže těžký říct, ale jakoby pro mě, pro ty menší města může to být funkční. Protože to jsem se právě taky chtěla zeptat, jak říkáš, že jako třeba někdo půjde 1, 2krát, tak jako... jak je těžký, nebo jak často vymýšlíš různě ty show právě, aby jako se ty lidi vraceli, aby jako měli na výběr? To funguje tak, že každá performerka má nějaký počet těch čísel. No? Takže těch různých kostýmů, různých konceptů, různá hudba k tomu je. Já mám, řekneme, já nevím, 8, nebo možná, nevím, nemám to spočítané, řekneme, že 8. Jasně. Jo? No a potom máš show a v rámci té show například máš 2-3 vstupy. Takže já střídám ta čísla. A u Blue Secret Show, tak to je show, kde jsem jenom já burleska, je to akrobatická show,
z kabaretní duši, tomu říkáme. Tam to je konceptuální, takže tam se nemůžou střídat performéři a pokaždé, když přijdete, bude to v podstatě to samý. Ale u Le Burlesque Show já střídám performery. Takže pokaždé, když přijdeš, tak jako uvidíš mě, je to moje show, ale pak tam uvidíš 2 jiné performerky. Občas jezdí ze zahraničí, teďka přijede v dubnu Medianoche, což je obrovská hvězda americká, jedna z nejznámějších performerek na světě. Takže pokaždé, když přijdeš, tak uvidíš trošku něco jiného. Jo, je to podobný koncept, ale jakoby... A to je ten můj cíl, jako trošičku, aby to bylo jakoby... Jsou lidé, co chodí jakoby opakovaně. Už jsme se smáli, že mu dělám permanentky. To je dobrý. No a kde je pro tebe ta hranice, když říkáš, že třeba ta Blue Secret Show je ta akrobacie víc, jo, něco je víc teda burleska, tak kde je ta hranice mezi třeba tou erotikou, uměním, vyloženě nějakou tou akrobací, nebo jak tady tohle jako dáváš dohromady? No, tak jako... Je to těžké říct, protože úplně nevím, co myslíš, jako že erotika a jestli to je erotické. Jako v burlesce máš to, že tam se svlékáš, že to jsme si řekli. Ano. Akrobacie to je akrobacie, tam holky se jako nesvlékají. No. Nebo zpěv, taky ne, tanec. Takže já to tak jako míchám. Jo. U show burleských se snažím, aby byly 3 burlesky, aby lidé měli nějakou rozmanitost, protože každá burleska i vypadá jinak a jinak má jiný nápad, jaká má být a jaká je, že je jiná prostě. Takže ta rozmanitost je tam fajn. A zase u té akrobatické show my jsme, to vzniklo, já to koprodukuju s Ivy Colcun, ona má i své akrobatické show, ona je jedna z předních akrobatek, pokud jde o šálu. V Česku. Takže ona má 2 svoje show, které prostě jsou jako konceptuální. My se známe, kamarádíme, tak jsme si řekli, že spojíme to nejlepší z obou světů. Takže je tam ta akrobacie, je tam ta burleska, ale zároveň například ta akrobacie není dělána tak, že nevím, že máš pole dance stitch a přijde tam holka ve sportovním oblečení a udělá nějaké skvělé věci. Já vůbec to nemyslím nějak, jako, že zhazuju holky ve sportovním oblečení. Jo, pole dance by the way je těžký sport, ale že prostě jenom ukážou ta čísla, ale aby to pořád bylo v kostýmech, v ty kabaretní atmosféře. Jo, takže někde v půl cesty a je to hrozně zajímavé právě pozorovat, protože jdou tam lidé, kteří mají rádi akro a pro ně je jakoby hodně silná, jakoby, že ta burleska, tam holka prostě se svléká, točí prostě pasties. Zároveň tam lidé jdou z burleskního světa a zase dostanou úplně něco jiného, nejen tu burlesku, ale právě zase něco jiného. Takže dobrý je ten mix a my jsme, to bylo nádherné, nás pozvali i do Trutnova, což je, to se jmenuje Cirkův a je to Mezinárodní festival nového cirkusu v Trutnově a pro nás přidali další den festivalu a otevírali jsme festival reálně s tou show v Šapito. Super. No a potom nás ještě, nebo my jsme to věděli ve stejné době, nás ji pozvali na letní letnou, což je taky jako, kdo není z Prahy, myslím, že to je, když někdo má rád akrobacie, nový cirkus, tak to určitě zná. Je to obrovský festival, který má asi 15 dnů. Je to na Letné v Letenských sadech, jsou tam asi 3 stany kabaretní, cirkusové. Takže my jsme tam úplně s dovolením z prdele, protože ty věci, co tam jsou úplně jiný. To jsou jakoby úplně jako totál jako akro, špičkový nový cirkus, oni tam lítají, nevím, prostě Cirque du Soleil pomalu a tak. A pak my přijdeme a my možná nelítáme tak, ale my máme zase úplně něco jiného. A mě jsme úplně vyprodáno asi týden před show, úplně narváno, ještě nějaké lavice tam přidávali a uvidíme, jestli se někde ještě objevíme, jestli to nemůžu říct. A tak to je super tady tohle. To byl mega úspěch, protože burleska v životě nebyla burleska prostě na takové akci nikdy. A mě to hrozně baví. Stejně jak mě pozvali jenom na Ostravskou univerzitu Banskou do nějaké debaty. Oni měli pro studenty takové 2denní konferenci, festival právě o podnikání. A mě tam pozvali do debatu o podnikání bez tabu nebo něco a mě to hrozně potěšilo. Já jsem tam jela jako prostě někde mezi jednou show druhou, úplně mega šíleně, něco do minuty, ale hrozně jsem tam chtěla být. Super. Že mě hrozně baví, že právě ano, ta burleska, není to prostě jenom holka, lidé se občas myslí, že ta holka nic neumí, tak se svléká, jo. No. Fuck you. Není to pravda. Jo. takže mě to baví právě i prostě na ty letné, jako nám psali potom, jo, tak my tu burlesku dáme tam někam, že jo, jako to není burleskní show, ale pro ně to je burlesk. Jak říkala Ivanka,
pro lidi z akrobatické komunity tohle je burleskní show. Jo. A pro lidi z burleskní komunity tohle je akrobatická show. Takže takhle, no. Jasně. To je super a cítíš teďka jakoby víc, že to není třeba už nějaký takový, já vím, že to jako není tabu téma, ale přesně jak tady říkáš, že to není jenom tak jako, že prostě se holka svleče a tak, ale mám pocit, že strašně moc lidí to tak ještě jako vnímá. Tak jestli jako cítíš za tu dobu, co to dělá, že už to tak jako třeba není. Jo, nebo... Myslím, že pořád je, jakoby, že teďka se mi právě zdá, že jak člověk žije v té bublině, tak se mu zdá, že všichni ví, co je burleska, bla, ale myslím, že vůbec. A že je to hodně větší underground, než mně se zdá, jak jsem v té komunitě a v tom, nevím, biznesu nebo něco. Určitě se to mění, protože jak já jsem začínala, tak prostě ta komunita byla mega malá. Já jsem jako příklad, já jsem odchodila 2 kurzy v té Praze a pak nebyla žádná jiná škola. Jo. Nic. Žádné workshopy. Nic prostě nebylo. Já jsem jezdila do Polska. Nebo do Bratislavy na workshopy jsem nejezdila na Open, ale do Polska jsem jezdila hodně na workshopy. A mám i hodně přístup, který je víc jakoby v Polsku jakoby frčí nějakým způsobem. Víc jako z divadla, že se tam bere a méně jakoby... Promiň, že ti teď do toho skočím, ale je to tam víc v tom Polsku jako známější, oblíbenější nebo víc jakoby než tady v Česku? Těžký říct, jako je to trochu větší, i víc větších show, ale Polsko je prostě 4krát větší než Česko, nebo 3,5krát, jo? Jasně. Takže ano. Já bych to vnímala tak, že je taková nějaká první generace, která tak před 10-15 lety přinesla tu burlesku do střední Evropy, což je v Česku Prague Burlesk. Oni 15 let mají svoji show a začínali úplně jako z nuly, ve smyslu nulové povědomí a oni taky trochu nevěděli, jak to dělat, což vůbec nemyslím negativně, spíše opačně, že oni v Bratislava Burlesk pak je taky asi 12 let Lotalov a v Polsku podobně a vnímám, že ta burleska velký vliv na to mělo, kdo jakoby i učil na začátku, že mně přijde, že z velké části, co mě učili, nebo já v Česku jsem vnímala, že to je tak brané, že je tam spíš jakoby důraz na ten, že to je taky glamour a že si ta diva a ta ženskost a něco takového. A já jsem se jezdila právě hodně učit nebo inspirovat do Polska na různé workshopy a tam mají hodně větší přesah jako toho performanceu, divadla, komediální burleska, teď už taky je v Česku, nebo aktivistická burleska. Já jsem viděla spoustu aktivistických čísel. Jo, a já si myslím, že to je tím, kdo jakoby přinášel tu burlesku do toho státu, protože tam to byla Betty Q, která měla pozadí v divadle. Jo. Nebo v divadelní komunitě. Takže ona jinak trošku k tomu přistupovala. Takže pro mě bylo skvělé, že tím, jak jsem Polka, tak jsem tam jezdila a poznala tamtejší komunitu, kterou mám hodně ráda a mohla jsem zase trošičku jiný i přístup přivést jakoby sem. A my jsme taková ta, já jsem taká druhá vlna. Jakoby, jo? Že přede mnou, jak říkám, nebyla ani open stage, takže já jsem začínala. Já jsem musela jezdit právě taky do Vídně někam. Školy žádné nebyly, prostě 2 kurzy a čus. To bylo fakt malinkaté, jo? A teďka reálně už těch škol je pár, různé show, větší, menší, profesionálnější, amatorské, jako úplně jiná komunita vypadá. Takže když člověk začíná, už je to úplně jiný. A teda, když říkáš, že tady nebylo tolik kurzů nebo těch škol, tak byla tohle ta myšlenka u tebe, že založíš vlastně tu školu? To bylo spíše to, že jsem čím dál, tím víc jsem do toho dostávala, dobře se cítila jako performerka, že mám asi už něco předat a mě bavilo učení vždycky. Já jsem kdysi učila polštinu například. Jo, takhle. A pak ještě ve skautech, jak jsem byla ještě na 100 leta, tak jsem taky dělala různá školení a tak. A myslím, že na to mám jako osobnost, že umím jako zaujmout a holky to láká. A velký, mám fakt jako, jsem hodně vděčná, že i ta škola tak skvěle funguje, že mě se reálně, já mám prostě vyprodány kurzy a workshopy v podstatě organicky. Jakože já do marketingu já občas hodím za 500 Kč nějakou reklamu jednou za 3 měsíce, jako to je jako všechno. A mě se teďka jako plní 2 měsíce dopředu, jako což je úplně nádherný a když je to organicky, tak člověk ví, že to dobře dělá.
Takže, ale samozřejmě taky jsem měla pochybnosti, jestli jsem už dost zkušená, abych měla co předat, a co budu předávat. A sama jsem se některé věci jako učila za běhu. No a s čím nejvíc za tebou jakoby ty ženy chodí, protože to není jenom o té burlesce, že jo? Ty se hodně zabýváš Málo. jako ženským sebevědomím, aby se ženy cítily dobře ve svém těle, tak je to tak, že za tebou jako přijde a řekne, já chci být víc sebevědomá a jdete na tom zamakat. Jo? Reálně, jakoby já tomu říkám burlesní kurzy, workshopy a tak dále. Jako reálně, kdyby si to představili, tak je to prostě taneční kurz. Jako přijdete tam a prostě děláme choreografii, většině případů. Proč je to ale burleskní? Je to, že nesvlékáme se tam, jo? Jako, že bychom tam běhali v kalhotkách nebo nahé, to ne. Burleskní rovina pro mě v tom je, že pro mě je důležitější to, že si ten člověk to užívá a že v tom pohybu, který já nějak jako nabízím, najde to své. Takže já tam nejsem od toho, abych jako říkala tady ruka víc 2 cm nahoru a tady víc narovnej něco a tak dále, jakoby pomáhám, ale pro mě ta choreografie je takové jakoby kostrá a ten zbytek, to maso a ty svaly a to všechno si ten člověk dá sám podle sebe. Takže tam je spíše to najít tu vlastně nějakou energii, charisma, něco a nějak projevit v tom, ale samozřejmě nemůžu přijít holkám, tak tančete, že jo, nepřijde, tak tančete, tak to je debilní, že jo, musím jim něco dát, aby jsme měli na čem pracovat. Takže to a pro mě je důležitější, že si to prostě přijdou užít a ne, že tam jako odmakají nějakou choreo, kterou budeme pilovat jako půl roku. Jasně. To vůbec. Jasně. A druhá burlesní rovina, že pracujeme ne vždycky, ale často s nějakýma rekvizitama nebo kousky oblečení. Nejčastěji to jsou rukavičky, které během choreografie různě svlékáme, župánek, občas punčochy, podvazkový pas, bíčiky jsou oblíbené jezdecké, takové i půjčuju holkám a s tím tančíme, boa občas. Takže ne vždycky to tak je, občas jenom se hejbeme, ale to je takový ten burleskní. No a třetí, že my tam chodíme většinou hezky oblečené, takže prádlo, krajka, prostě klidně jakoby nějaké bodíčka, prostě sexy věci, co často ani nemáš kam si vzít a to vyhrábeš z toho šuplíku nebo koupíš si konečně něco hezkého a tam to můžeš ukázat. A sice úplně v pohodě, holky občas jdou na první workshop v legínách prostě a v roláku pomalu. Jasně. Ale většinou čím další kurz, tak jsou méně oblečené. A myslím, že to taky dává jako na toho sex appealu a ty energii. Je tam hodně podporující atmosféra, že ty holky se podporují vzájemně, nebo já je podporuji. Včera mám taky trošku pokročilejší kurz a jsme udělali, že jsme jim natáčeli, jak tančili. Jakože celek, jo. A pak jsem skončila a říkám, já jsem byla fakt nadšená, říkám, bylo skvělé. Já jsem byla prostě tak dojatá. Já jsem se musela omezovat, abych neřekala, dobře, je skvělé. Prostě jsem nechtěla to video, až tam řvu, jo, že chtěla já jsem, ať tančí. Musela jsem se úplně brzdit. A byla jsem, říkám, že víc mě by jenom víc dojali, kdyby tam byly štěňátka. Jedna. Jakože jsem tak na ně koukala, jak to jde. Jo. Takže teď jsem ztratila trošku niť, ale jo, že ta atmosféra je fajn. Občas už vím teďka, jaká byla otázka. Myslím, že tam je z nějaké části, je to nějaké kouzlo, ty burlesky, které furt se snažím najít, v čem je. A i velká nějaká komunitní podpora, jako nemusí to být ta komunita, že potom my jdeme a prostě jezdíme na výlety spolu, to ne, ale jako, že přijdeš a myslím, že většina a doufám, že se tam jako dobře cítí. No a to právě že se spíše hypujeme vzájemně. Jo, to je super, to mně právě přijde moc hezký. A ještě víš, to nevím, jak máš ty, ale je spousta, jako občas si myslím, že mám ženy, které říkají, že mají špatné zkušenosti s ženskými kolektivy. No. Což já osobně absolutně nemám, já mám skvělé, ale jako chápu, že to někdo tak má. A najednou oni říkají, ale že se toho báli. Jo. Právě proto, ale najednou si jim ukázalo, že může být ženský kolektiv, který je skvělý, podporující. To je hezký, no. Jako já jsem asi v pohodě takhle, jako asi záleží tak, nebo osobnosti si třeba nemusíš si s někým sednout, to je asi jako normální, ale co se týče, jako nemám špatnou zkušenost, že bych jako no tam je i skvělé, že tam je jako velká rozmanitost, takže ke mně chodí některé holky 60+, vím, že jedna 70+ chodila a já se neptám, nekoukám do občanky, ale ona mi zrovna volala, jestli může přijít, že je 71, já říkám tak jasně, že. A jsou prostě všechny věkové kategorie. Nechodí moc také úplně mladé, že by 18, 20, to málo kdy. Myslím, že to jakoby úplně ještě se necítí, jo, anebo tomu, možná nemají úplně na to peníze, jako
já si nemyslím, že to bylo jaké extra drahé. Jo, ale jako styl, že jo, taky jsem byla studentka no, a ten, ale jinak to jsou fakt jako 25, 30, 60 lidma po rozvodu, před rozvodem, na mateřské, po mateřské a ta motivace, jo. Já se ptám většinou v kurzech, ne v takových jednorazových workshopech, co je sem přivedlo. A je to mix. Někoho láká takový ten glamour a ty krajky a ty kamínky. Někdo právě si chce nějak najít vztah k tělu a vůbec to neznamená například, že nevím, že je tlustý, asi necítí, ale jsou holky, co říkají, že hodně schubly, asi vůbec necítí. Prostě, že to není jejich tělo a musí se právě pak po mateřské nebo na nějaké mateřské, jak už mají ty děti, že jim můžou s někým nechat nebo se cítí na to a potřebují si přivlastnit zase to své tělo, které bylo nejdřív domov a pak jako reálně lednička pro druhého člověka. Jo, a lehátko a všechno možný. A najednou si potřebují jakoby zase vzít to tělo jako zpátky pro sebe. Takže různě jako. Hrozně mě dojímá určitě nějaké to sebevědomí, ale myslím, že z části to je to, že já to komunikuju jako posílení sebevědomí. Ano. Ale teď samozřejmě je to nějaký marketing, ale vzniklo to spíše organicky, že já jsem první rok učila, rok a něco a prostě jsem jakoby, měla jsem jako, víš co, jakoby jednou týdně jsem učila jako málo. No a já jsem to prostě inzerovala jako, že kurz burlesky. No a na konci kurzu já se vždycky holek ptám, já se neptám na to, jak se ti to líbilo nebo něco, protože já nepotřebuji ego boost. Když jsou tady na poslední lekci, tak asi to nebylo tak špatný. Jasně. Mě víc zajímá, co si z toho odnáší. Nebo jestli něco překvapilo u sebe, u ostatních. Nebo prostě něco vtipného. Co je prostě napadne takového silného. A tam se objevovalo právě, že se líp cítím ve vlastním těle, že jsem víc sebevědomá. Jo. Takže já jsem to takhle od nich vzala a začala jakoby pak to komunikovat tím způsobem, protože já i na vlastním příkladu vím, že to tak jako funguje. Jo. A já jsem jako feministka, pro mě je důležité, aby ženy byly sebevědomé, protože naše společnost dělá to, že to potlačuje, protože samozřejmě, když nejsi sebevědomá a máš komplexy, že jsi moc tlustá, taková, maková a tak dále, tak je to způsob nějakého ovládání. Jako líp se ovládá lidi, co nejsou nejistí. Že? Takže pro mě být sebevědomá je nějaký akt rebelie prostě, v tom světě a když je někdo sebevědomý v tom sále nebo získá to tam, tak se to přenese prostě do práce, do vztahu a tak dále. Stalo se mi 2krát to o tom, co vím, že se někdo jako teďka mi říká jedna studentka, že se kvůli burlesce rozvádí. No, ale to jsem chtěla klidně i říct. Jako zní to hrozně a já říkám. No. Hlavně to nikomu neříkám. Jo, ale absolutně to nejde o to, jakože, nevím, že říkám, že tam vůbec se nebavíme o mužích, absolutně, já se vůbec jako se nepletu do něčích vztahů. To bylo spíše to, že ona sebe sama našla. Ano. Chytlo jí to, po roce a půl začala se skvěle sama cítit a prostě řekla, že to, co má teď, jí nevyhovuje. Jo. Teď je v procesu, že se jako rozvádí a prostě má jako 3 milence a prostě zkouší úplně něco jiného, než měla a je mega happy. Super. A furt chodí na lekce. To je hezký. Já jsem právě chtěla takhle říct, že jako je hrozně hezký, že pak za tebou jdou s tou zpětnou vazbou, jako že mají to sebevědomí a tak. A já právě to úplně tomu věřím, protože jsem se dřív, to už strašně dlouho zpátky, bavila právě s jednou holčinou a ona nějak hodně zhodila, jo, a protože já jsem taky vždycky bojovala s váhou, takže my jsme se o tom hodně bavili, víš, a to sebevědomí prostě s tím vizuálem jde ruku v ruce, jako. A teď já jsem jako zrovna jako hubla, byla jsem na té své cestě a ona už byla jakoby už byla v tom stavu, kdy ona se cítila strašně dobře. A říká, mně se úplně změnil život. Já jsem si tak strašně nebyla jako to sebevědomí, rozešla jsem se s borcem, prostě dělám úplně jiné věci a já jsem na ně úplně hleděla, víš, jako wow, tyjo, tak to je mazec, co všechno to s tebou vlastně udělá. A potom se to teda podařilo i mně, jako hodně shodit a mě to strašně změnilo. Ne jako vizuálně, to samozřejmě taky, ale prostě co mě to udělalo jako v té hlavě.
to jako bylo úplně neskutečný. To fakt jako, to prostě člověk, co to jakoby nezažil, že by byl jako nesebevědomý, pak nějak teda svým úsilím prostě se k tomu nějak dopracuje, tak bude vidět jako o čem mluvím, jo, ale prostě to fakt bylo úplně neuvěřitelný. Takže já přesně tomu věřím, že se tady jako po těch kurzech nebo po tom, co to té ženě dodalo jako sebevědomí, se prostě úplně rozhodla změnit ten život. To je krásné, jako. že to sdílíš takhle, no. Jo, to Jedna je mi fakt řekla, super. že burleska změnila život, z čeho mám ještě dneska prostě úplně husí kůži. A právě taky, jako, ale ona to měla úplně celý, že ona se rozešla, pak prostě odešla z práce, která byla úplně toxik a pak se vůbec jako odstěhovala z Česka, takže na kurzy už nechodí, ale jako mega, mega super. A to mi dává takový jako vnitřný smysl. A taky prostě to, jako můžeš, i když člověk, nevím, reálně má nějakou obezitu, tak to vůbec, jakoby, můžeš se mít ráda, jako, nebo můžeš přijímat to své tělo. Určitě. A z mé zkušenosti, jako já, v momentě, jak jsem přijala své tělo a moje sebevědomí se dostalo do nějaké zdravé roviny, já jsem říkala, měla vždycky jako trošku, že tak nejsem úplně ten typ, co sní ledničku a je furt hubenej, musím si fakt dávat pozor na věci. Ale jako nejsem taky obses, že bych měla mít prostě 50 kilo. Já jsem měla vždycky komplex, že mám prsa velká. Já vím úplně, proč to vzniklo, totálně vím, z čeho to vzniklo. A já jsem si to zase jako nastavila správně právě kvůli burlesce, že se cítím, ne vždycky se miluju, ale to vůbec není ten cíl, jako nemáš se vždycky milovat. Úplně stačí, že se nebudeš nesnášet. Ano, to je tvoje revoluční myšlenka na Instagramu, je to já tak, vím, ano. Stojím si za ní, to je úplně v pohodě, jako zase nedávajme ženám další nároky, že se ještě musíš kurva milovat. Když ti celý svět kolem tebe říká a v celém prostě kapitalistické mechanismy a propaganda ti říká, že nejsi dost. A nikdy nebudeš dost. A další věc ještě. Když prostě podle mě přijmeš své tělo, tak potom, to je moje zkušenost, je jednodušší s ním pracovat a je měnit. Takže já jsem trochu schubla, nebo začala jsem sportovat, když jsem se začala dobře cítit ve svém těle, protože pak nepřistupuješ k té změně z pozice nenávisti, ale z pozice jako jsem v poho a to bude nějaká jako výzva. Jo? A ještě třetí věc, když se bavíme o těle, pro mě hodně důležitá, jenom taková myšlenka za seju. Jo? Já tak ráda seju a 100krát se mi stalo, že se někdo po roce mi řekl, že no a víš, jako něco. Aha. To, že dáváme důraz u žen hlavně na vzhled a estetiku těla, je prostě nástroj kontroly. Řeknu vám krátkou storku. Psal mi nějaký pán na Facebooku, nějaký Jarda, prostě nevím, bylo mu 40, 50, whatever. A psal mi něco jako, že jsi krásná, jsi nádherná, já tě budu finančně rozmazlovat, prostě bla, bla, bla. A já jsem mu neodepsala nejdřív vůbec, protože jako prosím vás, jako co what the fuck. Ale on mi napsal zase, tak říkám, tak už mu to říkám, děkuji za zprávu, nemám zájem, můj čas nejde koupit. Odpověď přišla ne jako, jo, tak v pohodě, děkuji, že jste obsal. Odpověď byla, no jste hnusná kráva, nevím co, čupka. Prostě už si nepamatuju, co tam bylo, ale urážky. A během té konverzace, což byly prostě 3 minuty, jako můj vzhled se nezměnil. A už vůbec se nezmění fotky, na kterých mě viděl. Jasně. Takže tady máte důkaz, že to absolutně není o tom, jak vypadáte. To je nástroj kontroly. Jo, když mě chtěl ovládat nějakým způsobem, mít můj čas, přítomnost, pravděpodobně i to prostě, že budeme prcat spolu nebo něco, tak jsem byla krásná. A ty mě chtěla jako koupit. Jo. A v momentě, když ne, tak najednou jsem ošklivá. A to vůbec ve většině případů nějaké urážky v podposty, to absolutně nemá nic společného. Jako podívejte se na komentáře pod posty jako Scarlett Johansson, která je kurva nádherná. Je to jedna z nejkrásnějších, co jsem viděla. No, ta už nic moc, prostě a píše to nějaký Jarda z Texasu. No, to je úplně šílené. Takže úplně to není o tom sledu, je to prostě nějaký způsob kontroly. A to, že máte komplexy, je způsob kontroly. Jo, jako věřím tomu, no a já se koukám na tvoje videa, takhle, takže vím tady to, ale ne, mně se teda strašně líbí, jak podporuješ to sebevědomí, mě to prostě přijde strašně sympatický, takže už si aj pamatuju, že máš roztahovat ramena, ano. Takže no a prosím ještě tady, aby jsme bojovali s dalšími věci, i tohle je fucking feminismus. Není to, že nesnášíme chlapy a neholíme nohy, jo, jako tohle taky. Takže pro mě
pro mě burleska je feministická, moje práce je feministická, hlavně učení prostě, protože to podporovat ženy a dělat taky empowering žen, na to už neexistuje dobré české slovo, to je prostě feministické. A může to být i takhle. Jako. Jasně. Jo, to jako si myslím, že fakt to sebevědomí u té ženský jde strašně jako poznat, že to je moc hezký. Tak a teďka tady zrovna s tím sebevědomím řeknu tu story z té show. Jo, jedeš. Takže takhle... Já jsem to neslyšela před natáčením, abyste věděli, takže... Já hlavně nechci, aby to pak znělo, že jako tady pochlebuju každému svýmu hostovi, jo, ale tak reálně si sem zvu jako hosty, kteří mě zajímají, kteří mě něčím zaujmou. No a navíc, když je někdo úplně marný a dělá prostě špatný kafe, tak si je tady nepozveš, ne? Abys tady se bavila o tom, že dělá špatný kafe. Takže ano, budu ti teď pochlebovat. Dobře. Ale já nevím moc komplimenty přijímat. Ale myslím si, že to bylo, tak byla to ta premiéra, jestli to byl někdy duben, květen, loňský rok, takže 2025, něco takového. A šli jsme tam teda s kamarádkou, že tak hezky jsme se oblíkli, prostě ještě jsme si říkali, že jsme tam strašně dlouho jako chtěli jít, nebo že jsme to o tom slyšeli, že to tady je. Pak přišla teda ta příležitost, že jsme tam šli, takže prosečko, že jo, tohle koukali jsme, teď jsme normálně byli úplně tím jako zaujatý, ale já jsem totiž vůbec nevěděla, co mám čekat. Já jsem si předtím vůbec nic jako nepřečetla, já jsem jenom věděla, že se to prostě jmenuje Blue Secret Show, byla jsem z toho nadšená, vůbec jsem nevěděla, že se to nějak dělí jako na akrobaci, na burlesku, fakt jsem o tom vůbec nic nevěděla. Takže my jsme tam prostě přišli. A tady to teda jako začalo, tak jsme fakt jako žasli, byli jsme z toho úplně hotoví, unešený, bylo to prostě skvělý, strašně jsme obdivovali jakoby ty akrobatky, že vůbec jsme nevěděli, jak to takhle jako bude, jo, že si říkám, tyjo, tak to je šílený, to jsem vůbec nevěděla, že teď já zblblá tím filmem Varieté, že jo, tak jsem si myslela, že to bude celý takhle, vůbec to takhle nebylo. A pak jsem přišla ty na tu stage, prostě stancovala. A teď to nám jako ta brada spadla ještě víc dolů. A teď jsme na sebe jako hleděli a si říkám, vole, tak to sebevědomí normálně až jde takhle na mě prostě. Jako, co? Teď jsme fakt úplně hleděli. A teď říkám, možka, tak tam mě baví nejvíc. Jako, a říkám, ty mega. Jako, že my jsme z toho byli fakt, Zory, tak strašně jako unešený, že jsme si říkali, jako ty akrobatky všechny super, krásný to bylo celý. Fakt jsme nevěděli, co o to čekat. Teď to najednou tam pak byla slečna, která jako zpívala nádherný ty kostýmy. Fakt jsme z toho byli jako nadšený. A potom, když se nás někdo, nebo my jsme to říkali, že jsme tam byli, že, a že to bylo super a tak co a to. A že tyjo, dobrý. A pak tam byla prostě jedna a ta tam tancovala a ta byla prostě nejlepší. Jakože fakt normálně to jako fakt úplně z tebe šla hrozně jako ta ženskost, to sebevědomí, prostě, že jsi si jako věřila a my fakt úplně, tyjo, tak ta je strašně sexy, jako, ta je fakt super. Děkuju moc. Jako ale vtipné je, že já to takové vystupování nějaké sebevědomé, nebo lidé tak říkají, nebo přes dominantně, občas to lidé vemou. Takže já jsem tak měla od začátku. Jako, když jsem ještě neměla vnitřně to sebevědomí nějak jako zdravě, že bylo úplně někde jako nízko, že to trvalo, jako všechno to je proces, tak jako mám prostě nějaké jako také charisma, které prostě takhle jako působí. No. A to je i právě v to burlesce důležité, protože například jsou performerky, jedna z mých jako oblíbených, se kterou spolupracuje Lila May ze Slovenska, ona je po baletu a krásně se hejbe, ale ona má takové ty ladné, lehké pohyby a ona je taková ta krásná žena, kterou občas taková eterická i trošku, víš? Jako záleží, jaké číslo, ale jsou ženy, které jsou také eterické, že máš pocit, že se jí dotkneš a ona jako zmizí, jo? Já nemám taková čísla, protože já to v sobě prostě nemám. Já kdybych udělala číslo, kde jsem jako eterická vila, tak jako asi to bude dobré číslo, protože mám už nějaké zkušenosti, ale nebude to nikdy výborné číslo. Protože tam není ta pravda. Já nemám v sobě tu eteričnost. Občas lituju, ale já jsem prostě ukecaná, já jsem prostě v některých názorech tvrdohlava, ráda se bavím o jakých věcech, jako o politice a tak, jako nemám to. Nejsem dominantní v životě, to si nemyslím vůbec. A jsem o hodně víc introvertní, než se lidem zdá. Jako jsem hrozný samotář, introvert, mega, jako. Prosím tě, před Vánocema jsem jela do Portugalska na 8 dnů sama. Kousek na Vánoce to tam bylo. Já jsem normálně 7 dní v kuse s nikým nemluvila. Tak to bych umřela. Až na takové jako ola platím kartou. Jasně.
Nebo dám si kafe. Fakt, a to bych já vůbec bylo jako neřekla. Nádherné. Jo. To bylo a mi to vůbec nechybí. Jakože určitě bych tě nepasovala vůbec jako do introverta. Já jsem, tomu říká asi ambivert nebo něco, já jsem hodně dobrá ve společenských situacích a jsem ukecaná ráda, mluvím s lidma, ale já dobílím baterky jako sama, jinak mi z toho Takže je tam prostě, každý má, já tomu říkám energie, ale nemyslím energii, že někdo je energický, a je prostě rychlý. Energie je ten klid nějaký, čím vyzařuješ. Ano. A každá performer má trošku jinou. Určitě. A je docela i důležité najít to svoje. Že jsou performerky, které jsou hodně dobré v komediálních číslech. Ale úplně tak glamury až tak nejdou například, jo. Ale zase já bych se úplně necítila na stand-up, jo, to jsem vtipná, když moderuju, ale jako číslo vtipné, mně by to nešlo. Jasně. Prostě. Jo, že jsme zase u toho, že to musí prostě z tebe, v čem ty seš. Musíš najít to v sobě a pak to umít jakoby prodat, zvětšit na té scéně. Ale jako stává se mi potom, že já asi působím tak dominantně. Tak kdyby tady někdo byl prostě, kdo má rád dominantní ženy, tak nepíšte mi, že chcete mi uklidit byt, jako. Velmi, jako fajn, ale jako píšou mi občas muži, což je jako v pohodě, já si jim nevysmívám, že jsou submisivní a že chtějí, aby byla jejich prostě domina nebo něco, že mi přijdou uklidit doma a tak. A občas si myslím, že jí to myslí vážně, ale je to vůbec nebere. Vůbec. Ne, jako, asi ani co si tak uvědomuji nemůžu, nebo tak chápu, že na každého to může působit jinak, třeba na chlapa, než jako na ženskou. To nemůžu říct, že by to na nás působilo nějak úplně, jako že bychom tě řadili prostě na dominu nebo něco takového. Ale že jsme fakt byli spíš takový úplně, ta je dobrá prostě. Úplně jsme jako, ta je prostě jako taková sebevědomá ženská, ale tak jako zdravě a sexy a fakt to v nás zanechalo hrozně jako silný zážitek. Já si užívám hodně, já jsem ten typ performerky, já mám ráda kontakt s publikem, ne vždycky to musí být jakoby, že jdu za ním a něco s ním mám interakci, ale já jsem vždycky hodně vepředu stage, já se ráda dívám, tady se podívám a mám ráda i tu moc, protože lidé si občas myslí, že jak se svlékáš na scéně, tak jsi objektifikovaná. A já se absolutně nikdy necítím jako objekt, protože já tam mám moc. Já tam vládnu. No. A já si to ráda užívám i tím způsobem, že já využívám statiku nebo stabilitu, jakože nic na scéně. To znamená, že já občas jako něco dělám blabla a jednou se jenom postavím. A jsem schopna se jako dívat jenom 10 vteřin a nic. A občas tohle je 100krát silnější než x pohybu. Nebo mám v čísle zvanou moment, že tam odhodím župán, udělám pozu a pak se jenom procházím tam a zpátky. A nic nedělám, jenom se procházím a dívám na lidi a úplně si to užívám, že oni jako čekali, co bude dál. A to právě ještě... A já tam vládnu. No a to ještě tady to, jak říkáš s těma všema věcma. Tak právě jak to tam, že jo, tak byly tam různý ty akrobatky, teď prostě ty šály, obruče, všude osvětlení, jo, tak to tam bylo jako, to je jasný, nebo různý ty hrazdy, jo, a takže tam toho bylo prostě hrozně moc. A pak právě přišla a měla jsem třeba jenom křeslo, jo, nebo prostě říkám, aha, tak dobrý, ale prostě nás to úplně dostalo, jako no. Takže to bylo jako fakt, já všem doporučuju, furt to říkám a všem to doporučuju, jako fakt si na to zajít. A ještě když člověk má o tom třeba trošku jinou představu, tak jak jsme se bavili, že prostě to třeba někdo vidí tak jako, jo, tak baba se jenom svlíká a nic, tak to tak prostě vůbec není. Teď já, jak jsem už řekla, prostě podle filmu Variety, že jo, vůbec to tak prostě není. Jakože fakt doporučuju, je to krásný zážitek, je to super. Vysvětlit, co to je. No, jako já jsem měla i situaci, že jsem nikomu komplexně vysvětlila kamarádům, co dělám, nebo co jsem začala dělat a oni úplně na mě chápali, že jsem se zbláznila asi. Že jsem si najednou vymyslela, že jdu se svlékat na stage, jako what the fuck prostě. No. Ale pak šli na tu show a to pochopili. A prostě tam je to hrozně těžký předat. No. A mám teďka, ohledně show, tak hraju teď pravidelně i Ostrava, Praha a Brno, jo, takže kdyby někdo poslal, kdo není nebo má kamarády, takže máme i tu Secret teďka v Ostravě taky máme. A další věc je, teďka máme čerstvý zážitek z ledna. Vystupovali jsme s holkama v domově seniorů. V Lise nad Labem. Je takový ten projekt Ježíškova vnoučata. Ano, znám, jasně. To dělá asi Radio 2 nebo Rozhlas 2 nebo něco takového. Nevím, já jsem vždycky to a já jsem to jednou propadla na začátku listopadu. Asi hodinu jsem to listovala a posílala jsem kámošům, že tam chtějí divadelní soubor. Teď říkám, kdo koho znám na divadlo, tak píšu Haničce, ne? A našla jsem a jeden pan si přál vystoupení pro dospělé. Ne, myslím se burlesku nebo taky typický striptease, to je jedno. Já jsem jim napsala, mega milá
skvělé prostě dámy z toho. A oni říkají, že až po Novém roce, že mají hodně aktivit před Vánocema a teď jsme tam byli. Byl nádherný prostor, jak to byl normálně zámek. Krásný jako sál. A byla plnej, prostě bylo asi 50 lidí, úplně narváno, jako, a bylo to skvělý. Já věřím. Jako fakt, mi se tak nechtělo, já jsem byla unavená, já jsem spala málo, měla jsem víkend úplně nabitej. A říkám, ježiši, zase někam musím jet. A bylo to hrozně nádherný. Já jsem tam oslovila ještě jednu kamarádku, jednu tanečnici, jednu burlesku, jednu tanečnici, jsme měli 3. Bylo to skvělé. Bylo to skvělé. Samozřejmě dámám se nejvíc líbilo a už za náma šla ta koordinátorka, že se dámy ptály, jako kolik by to stalo, kdyby jsme zase přijeli nebo něco. Jo. Ano. Pak jsme šli do výtahu a ty dámy, holky, krásný, že jo. Hello. Jo, je to super. Byl tam normálně jeden pán z postelí, co ho přivezli. Taky mega super. Mě nejlepší výhled měl jako nahoře, že jo. Super zážitek. Takže i tohleto, no. Jo, to je super. Ale teďka ještě jenom s těma Ježíškovými vnoučatama, tak já se toho většinou účastním se toho jako to vnouče. A právě pan tam měl taky přání, že by chtěl předplatný časopise Playboy. Bylo asi 85 a říkám, že tak to je super, že tam mají furt takovýhle přání. No a takhle, když teda jezdíte, tak já jsem se dívala na webovkách, že a je třeba jezdíš jako na firemní akce, nebo takhle, že když to není jenom jako kabaret, v tom prostě, no jako show, tak jak se za tebou můžou lidi dostat, nebo kam všude tě můžou jako pozvat? Můžou mě pozvat kamkoliv, takže kamkoliv dojedeme a firmy, tam jsou jakoby možnosti prostě jakýkoliv, takže často je to tak, že to je například jenom jeden vstup. Teďka budu mít v půlce února u Brna ve Vyškově jako půlnoční překvapení prostě nějakým plesem města, nebo já nevím. A takže prostě jenom jeden vstup, občas je tak, že někam jedu, nevím, na Silvestra jsem jela do hotelu a tam jsem měla 3 vstupy za noc, jenom jsem střídala kostýmy a restaurace tam, ale může to být klidně jako celovečerní program, kdyby si přála, tak klidně můžu udělat i kabaretní a tak dále, takže spíše podle potřeby klienta. A ještě teda se zeptám, takhle, když celou dobu se bavíme o tom, že prostě je to vystoupení, je to jako druh umění, tak když jedeš na nějakou tady tu soukromou akci, stává se třeba, že někdo se chová jako neslušně, že to furt bere jako prostě, jo, teď se nám jde baba jako svlíknout. Hele, moc ne, až tak, jako, spíše ty firemní akce, já to chápu, jo, prostě když máš akci na lístky, tak ten člověk si koupí lístek, aby viděl tu show, takže mu na tom záleží, on kouká, prostě ho to zajímá, Jasně. to je jasný. Pokud to není úplně marný, tak bude dávat pozor. Když máš firemní akci, tak prostě máš tam 300 lidí, objedná to někdo z nějakého HR fan committee, nebo já nevím, někdo. Jo. A prostě jasně, že někomu to sedne, někomu to nesedne. Jako nikdy jsem neměla situace, že by tam nějak jako pískali, že něco. Spíše si myslím, že jsou víc překvapení, jak je to fajn. To si myslím, že to je jakoby lepší. Ale je třeba na firemních akcích počítat s tím, že může se stát, že půlka lidí bude prostě si rozlívat alkohol a nekoukat, nebo někdo bude jíst řízek. A je to úplně v pohodě. Jo, prostě ty vstupuješ do nějakého prostoru, oni nejdou do divadla, ať se baví, jak chtějí, mě to jako fakt nevadí, ale člověk musí mít v hlavě to, že když chce vystupovat pro ten vibe, tak vystupuje na akcích, kde lidé pak tleskají a tady, že to může být různé. No. Jo? Ale já potom to občas říkám, že já nemůžu jet, nebo tak občas někoho z mého týmu pošlu a tak občas s tím nějakým méně zkušeným, tak jim jako i řeknu, když já tam jedu, tak vždycky říkám, je to firemka, odvedu moji práci co nejlíp můžu. Jaká bude reakce, na to nemám vliv, ale kdybych se cítila, že až tolik netleskají, tak si řeknu, že to dobře zaplacený. Jo, to je dobrý. A potom vystupuješ na menších komunitních akcích, je to zaplacený nic moc, například, ale máš aspoň tu lásku. Zpětnou vazbu a to. A jakoby je to dobře namíchat různě. Jo. No, tohle teda věřím, že jako je to fakt boj i v té hlavě, jo, tady s tím, jako že něco udělat a prostě vidíš, že tam se baví, tam si dává jídlo, nikdo na tebe nekouká. Jo, ale já úplně nejsem jako nějaký takový egocentrický člověk, že by jako potřebovala jako fakt, jakoby bylo by to blbý, kdyby prostě nikdo nedával pozor. A na druhou stranu tak mě neplatí za to, aby mi dali lásku, ale prostě tam jdu vystoupit. Jasně. A jako jasně, že se to možná někomu nelíbí. A v Polsku říkáme, že nejsi rajčatová polévka, aby tě všichni měli rádi.
Není to s tekilou? Nejsi To tekila? nevím, v Polsku je to s rajčatovou, s pomidorovou zupou, takže. Dobrý. Ale jakoby já nemám takové jako ego, že mi musí líbat jako Jasně, ruce. jo. A jak jsem právě říkala, tak jako podle mě, jak chceš reálně jako fungovat, nemůžeš, protože ta realita je ta, že prostě jedeš někde z jedné lokace na druhou s obrovským, to je malinkatý ten kuf, obrovským kufrem, pak se někde převlékáš na nějaké divné šatně prostě. Jako pak zase jako jedeš, víš, jako v teplácích někam na úbytku a další den stáváš, jako fakt to není moc jako glamour. Jasně. Tak ten glamour je na ty scéně, ale kdyby se podívali, jak holky přijedou na zkoušky, jak vypadáme, tak... No, ty jako ten čas se strašně letí a já tady toho mám ještě prostě hrozně moc, jako jo. Mám tady teďka podcast a knihu. Ježiši. Hele, jednou jsem si vzpomněla na nějaké nevhodné situace. Dvakrát se mi stalo, že mi někdo po zadku jakoby plásknul. A vždycky to byla opilá žena vždycky. A ti muži jako mají respekt. Já nevím, jestli to je právě i tím, jako, že jsem taková jako silná, ale že i po show většinou já se snažím po každé show jít do publika, aspoň na chvilku, aby lidé měli možnost například za mnou přijít a se zeptat, nebo mi říct, jak jsem skvělá samozřejmě. Ano, jasně. Jak to říkáme z jednu drag queen, že jdeme sklízet fame, takzvaně. Ale jako nemyslím to tak, ale jako je fajn, že nezmizíš. Tak chceš slyšet tu zpětnou vazbu. Ano, a málo kdy to většinou jsou ženy, a to prostě to jsou i tak jako ženy, že prosím vás, jako já jsem fakt na chlapy, ale tohle bylo tak sexy. Prostě. Jo, nebo přijde, že na ně to tam vypráví a ten týpek tam jako stojí a prostě moc se nekouká, takže to další mýtus, že nevím, že po show já tam nemám jako fakt frontu chlapů. Já si myslím, že od té doby, co dělám burlesku, tak mám větší problém se seznámit, protože rybníček se mi jako zmenšil a vůbec to tak není. A myslím, že z velké části je to, že nechtějí, že chodí na to většinou muži, kteří mají nějakou úroveň a nechtějí být slízci. Víš, jakože jdou balit holku, co se tam svlékala. No, jakože spíše se tak jako bojí a v něčem to je jakoby fajn, že tak jako vnímají ten respekt. Ale kdyby někdo jako byl single a skvělý muž, tak mě klidně může po show oslovit. I'm single. Krása. I'm single too. No vidíš. No mám ráda, stěhovat se nebudu, to jsem už probírala, měla jsem kdysi kluka z Brna. Brno je láska. No je skvělé. A přijde mi hrozně super, jako že děláš prostě fakt ten podcast zaměřením na Brno. Jo, takže si myslím, že si to Brno jako zaslouží. A že je spousta podcastů, které jakoby z jasných důvodů je nějak jako pragocentrická v něčem a že myslím, že to je super. Já si totiž pamatuju ještě dobu Brna, když jsem studovala a tady moji kámoši z Polska studovali. Takže to bylo tak, řekneme, 15 let zpátek, možná 20. To nebylo nic. To nebylo nic. A teď je toho spoustu. Prostě já si pamatuju, že po pár letech oni se vrátili do Brna a já jsem po pár letech jela na návštěvu a Iza mi říkala, ta kámoška, já tě teďka vemu, jak teď vypadá Brno. A vzala mě na Jakubské náměstí v létě a já jsem úplně stala. A úplně jako, cože? To je Brno. Protože jako fakt během pár let se to úplně změnilo. Milion kaváren, dobré jídlo, bary a byla doba, že maximálně byl burek na té Koblížna, nebo jak se jmenuje, ta ulice z Malinovského náměstí na Svobodák. Jo. Tam byl nějaký burek. To bylo jako jediné místo, co bylo otevřené večer. Pak nějaká vlaštovka, bar, co neexistuje. Vlastně. Ale jako reálně prostě to byla bída, takže you go Brno. A teď, jako. no to si píš, Brno je prostě láska. Je. Furt. No ale neutíkej mě od toho podcastu pardon. a knihy. Takže jmenuje se to stejně, viď? Už budeš je kniha. Aha. Mnemotechnická pomůcka. Dobře. Jak děláš časování. Už bude, tak nejdřív je budu, pak budeš. Dobře. Nejdřív byl podcast, teďka už to je 3,5 roku. Aha. Strašně dlouho, mám asi 170 dílů. Super. A je to podcast, který já dělám pro Czech News Center, který je mediální dům, takže tam hodím moderovat a je to pod Bleskem. I když moc blesk jako není to jako tabloidové, ten podcast vůbec já nejsem a občas tam i chvátám prostě moje nějaké názory jako na ženy a muže a tak. Jasně. Že fakt tam neprobíráme, jaké má prsa prostě nějaká celebrita, nebo to ani nevím, ty celebrity, tak jenom takový disclaimer.
A je to o sexualitě, těle, intimitě, takže všechno kolem toho. Zrovna dneska, než jsem přijela, tak jsem natáčela o spalující rivalitě. Viděla jsi už ten seriál? Ne, no, tak to budeš, to přijde hype. Nebudu vyprávět. Dobře. Je tam hodně sex scén, ale je to hodně i o queer tématech a tak. Aha, ok. Je velký hype teďka v Americe. Jo, aha, tak to No a pak vyšla před 2 lety kniha, to je kniha moderní sexuality a témata do knihy jsem sestavovala podle toho, co mi přijde, že lidé, kteří chtějí se nějak inspirovat nebo objevovat v sexu, že může zajímat. A jsou to rozhovory, ale až asi na jeden rozhovor nebo maximálně 2, jsou to jiné než v podcastu, není to, že jsem sepsala podcast. Jasně. Důvod na opakování byl jenom prostě stejný, že to bylo o shibari ten díl a já jsem měla už 3 díly o shibari a jako dělat 4. rozhovor o shibari mi přišlo jenom do knihy, mi přišlo úplně zbytečné. A má i jakoby 2 začátky, jeden, kde jsou obecnější témata a když to otočíš, tam je černá obálka a tam jsou jako BDSM témata, ale pořád jakoby takový ten základ BDSM, žádné jako šílenosti, nebo z perspektivy lidí, kteří to neznají, že to jsou nějaké šílené věci, ale prostě základně jako, co lidi většinou nebo provozují, nebo je nějak jako lákač, nějaký spanking, nějaká dominance, submisivita, právě sfázování. To jsou takové ty nejčastější a pomůcky BDSM. Jasně. A dovedla tě k tomu jakoby ta burleska a tady to podcastu? Ženský... No, obecně i k tomu celkovému tématu jakoby ty sexualitě, že jako ten podcast, jasně, tak je to furt jako otevřený, veřejný o intimitě těle, ty sexualitě, pak teda i ta kniha, ale jako pramení to i z té burlesky, že jsi to třeba viděla u těch žen? To sebevědomí? Ne, to ne, vůbec. vůbec. Aha. To si myslím, že vůbec. To mě ani nenapadlo. A ani to taky nebylo tak. Já jsem prostě z typické rodiny. To znamená, jako ne úplně typické, ale jako pokud jde o sexuální výchovu, já jsem z typické rodiny, to znamená, sexuální výchova spočívala v tom, že jsem dostala knížku. To bylo jako všechno. Ve škole prostě bylo nemít AIDS a neotěhotnět, ale ani ti neukázali, jak funguje kondom. Takže to je jakoby takhle. Takže já jsem nikdy nebyla, jako že bych četla knížky o sexu. Já jsem sama, prostě můj první penetrační sex jsem měla asi v 19 nebo 20, jako poměrně pozdě. Takže to nebyla nikdy jako, že moje velká zálíba, že bych se prostě mega ten. Ale vzniklo to tak, že byl covid a prostě najednou se nic nemohlo moc dělat. Čas práce se mohla dělat online, ale chyběla mi nějaká kreativita. A i tu burlesku jsem nedělala. Prostě po x týdnech prostě odpočívání, tak najednou mi chyběla kreativita a trošičku mě tam zase, víš, jako, že budu něco dělat. No a tehdy jsem poslouchala Vyhonit ďábla, které tehdy začínaly. A jsem si říkala, to by bylo super, kdyby někdo jako podcast udělal polsky. No tak jsem ho udělala. Takže jsem začala dělat podcast polský. Část jsem natáčela na dálku, část, když jsem tam jakoby byla. A má asi 30-40 dílů, si myslím. A měl docela dobré ohlasy, ale tak se to stalo, že jsem začala na to téma prostě natáčet. A v tom sexu je to spíše to, že já mám asi od přírody a myslím, že od výchovy, moje mamka taková je, tačka asi taky, že moje mamka je hrozně taková jako přijímající, nehodnotící, zvědavá, čím je starší, tím je víc jakoby levo prostě a já jsem ji kdysi brala jenom na skvot v Praze aby se podívala na skvot, jak byla klinika, že jo, tak moja mamka, takže já jsem asi prostě mám to z výchovy, že já nesoudím vůbec. To je hezký. Takže mě v té sexualitě v podstatě nic jako nepřekvapí a určitě mě nic nějakou nehnusí, jako, že bych řekla, ty vole, to jsou jakoby úchylové. Vůbec. Pokud je to consent tam, že nikoho neraní a nejde přes hranice, tak já jsem úplně ve vším. A já se ani nestydím o tom mluvit. Prostě jsem úplně v chillu v tomhletom. Takže spíše takhle. No a vzniklo to tak, že ta kámoška, teďka už kámoška, ta žena, která mě hajdovala do heroin, tak ona má kámošku, která pracuje v Blesku. A slyšela od ní, že oni chtějí rozšířit podcasty. A ona jí řekla, já znám takovou holku, která má polský podcast o sexu. A o sexu téma by se vám hodilo. Tak jo, tak ji přiveď. Tak jsem tam jela na schůzku, bylo to fajn,
pak jsme natočili pilot, jim se to líbilo a prostě začali jsme. Aha. Což mi přijde hrozně cute, že prostě to dělá Polka a že jim to nevadí, že mám přízvuk a tak. No, takže takhle to v podstatě vznikl podcast a potom jakoby přirozeně, já jsem tu knihu vydala v Czech News Center nakladatelství, takže je to trošku jakoby jiné oddělení nebo jiná firma, ale jakoby je to stejný barák, jasně. Takže oni mě jako oslovili, jestli bych nechtěla jako v tomhle tématu něco jakoby napsat. Aha, tak to je super. A nebo ještě jinak to bylo, že mi někdo oslovil z jiného nakladatelství, že bych napsala něco o burlesce, jako deník burleský, spicy. Jo, něco takového, jasně. A já jsem to řekla nějakému producentovi a on řekl, ne, to nepíš, počkej, uvidíme, tady chceme u tebe knihu tvoji tady, no. Takže tak. A docela dobře se prodávala, musím říct. Jo, jako. Tak já věřím, jako je to a i dost tlustý, že? Je to aspoň... Je dost tlustý, já jsem to viděla. Ale tak to já jsem myslela, že to právě pramenilo jakoby z té burlesky. Ne, takže úplně takhle to. Vůbec. Ale samozřejmě já používám to Zoria Blue, já se jmenuji Katažena, ahoj, jsem Katka. Není to nějaké moje, že jsem inkognito, asi stydím toho, co dělám vůbec. Je to spíše můj nějaký brand, moje značka. Takže já na knize teďka píšu články pro moji psychologii o sexu jednou měsíčně, tak jsem taky jak Zoria Blue, takže jakoby, tak jako proto, to se to tak jako propojilo. Super. Já teda ještě s tou knihou, jo, tak já ti tak sleduju zhruba od té premiéry, jak jsem tam byla a měla jsem to jenom vlastně s tím tancováním, s tím ženským sebevědomím, s těma kurzama a vůbec jsem nevěděla, že jsi napsala nějakou knihu. Jo, to jsem se jako dozvěděla až úplně potom a vzniklo to úplně náhodou, že já jsem si chtěla jít koupit knížku, protože jsem odjížděla na dovolenou. Ne. Jo. A teď jsem viděla, jak tam prostě, tak jsem si prohlížela, že jo, co jsem jako si chtěla koupit. Já když si kupuju nějakou takovou knížku, tak se zaměřuju třeba na ten jako osobní rozvoj, nebo možná částečně i nějaký EZO, no. Takže já jsem byla v této sekci, teď jsem se tak jakoby koukala a teď tam vidím jako ten název a teď tam na obalu nějaký sexuální hračky, že jo, a teď říkám, co to je? jsem to vzala do ruky a teď tam vidím to tvoje jméno a říkám, cože, to dělá taky, že jsem vůbec to nevěděla vlastně, že to fakt úplně přišlo takhle a říkám, že tak to je super a až pak samozřejmě jsem si o tobě začala víc číst nebo víc koukat nebo koukala se na ty webovky, tak jsem teda říkala, tak to je fakt strašně moc jakoby věcí, no. Ale mě to, ještě jenom doplním, že mě to všechno přijde, ale že tak jako dohromady to funguje. No to víš, určitě. Prostě jakoby to tancování, prostě to vystupování, teď jako to ženský sebevědomí, nebo prostě celkově jakoby ta ženská energie do toho, teď jako, tak když se ta ženská cítí jakoby sebevědomě, že jo, sexy je to tancování a teď ty do toho jako ten podcast o té intimitě, do toho ta knížka a říkám, to je jako super, že to je fakt. No je to takový trošku ten ekosystém, to impérium. Ano. A samozřejmě mi se stalo i, že párkrát někdo ze mnou přišel po show a že mě například zná z podcastu, nebo že mě zná jakože knihu má. Jo, že prostě takhle se k ty burlesce jako dostal. Jo. Takže se to podporuji tento rok, plánuji další knihu ke konci roku. Mám 3 různé koncepty a podle mě 3 jsou funkční, nebudu psát 3 knihy najednou, takže to ještě jakoby, myslím, že jeden ten hlavní, takže v podstatě to, co si zabývám jako sebevědomí a burleska, že to bude o tom a to bude taká moje srdcovka. Ale teďka je to v procesu, se bavím ještě s jiným nakladatelstvím, takže uvidíme. No a samozřejmě musím říct, že tak, zaprvé jsem marná, protože do rozhovoru chodím jednou za čas a pokaždé zapomenu přinést moji knihu. Pokaždé, takže bych ti ji ráda darovala, ale příště. Jasně, v pohodě. A ještě normálně, jak ke mně chodí hosté, tak si to tak položí na stůl, tu svoji knížku, že jo, a já vždycky na to zapomenu. Ještě mám ponožky k tomu. Anyway, ale udělám si aspoň tady, já učím hlavně v Praze, v Brně, v Ostravě. Kdysi jsem učila i v Olomouci, v Pilzni, v Zlíně, ale jakoby nemám teleport a kapacitně ty menší města prostě nedávám. Ale můžete přijet na těch větších. Učím například v Brně v soboty, v Praze občas i v neděli, takže v pohodě. A teďka jsem vypustila do světa online kurz. Takže i když si prostě v jakýmkoliv prostě výběžku nebo horní dolní nebo já nevím, jsi introvert a nechceš vůbec opouštět jako tak mám online kurz a je to kurz burlesky a sebevědomí a kombinuje to nějaké takové blábolení moje poznatky, jakože sebevědomí je rebelia, nemusíš se prostě milovat a tak. Takže tam je jakoby společenský kontext, protože proto sebevědomí je podle mě hodně důležité. Totiž
my jsme v kultuře hrozně, nám se zdá v kapitalismu, že jsme hrozně jako každý za sebe individuálně a každý má svůj los ve vlastních rukou, což je jako bullshit, do určité míry má, ale ne každý se rodíme ze stejnou příležitostí, jo, a když se jako narodíš do chudé rodiny v malém městě, tak si úplně někde jinak se narodíš do bohaté rodiny v Praze, jo. Jako můžeš se snažit, ale máš jinou startovní čáru, nebudeme kecat, jo. Že ne. A je to stejně s tím sebevědomím. Pokud ty vyrůstáš v kultuře, které ti non-stop od dětství říká, že máš se soustředit hlavně na svůj vzhled, a když jsi že jsi mladá, to je tvoje komodita, jako žena. A furt jsou komplexy, že tady velké zadky, malé zadky, bla, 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 tak jako těžký mít to sebevědomí. Takže ano, to sebevědomí můžeš si vybudovat sama, asi na to zodpovědná, ale je třeba být k sobě jakoby schovívavý, že to nepůjde tak rychle, a nebo když to tak nejde, takže prostě je ten obrovský tlak celé kultury, prostě rodiny, vzorců, které máme, chování, toho, co slyšíme, to, co vidíme ve filmech, to je obrovský, jo. Takže pro mě je hodně důležité pochopit to, odkud máš to sebevědomí nízké, že to není tvoje jako vina. Jasně. A tím pádem není to jakoby jenom tvoje věc, jakoby je získat. Takže proto tam v tom kurzu je i jakoby ten kontext. Jsou tam nějaké i triky na sebevědomí nebo nějaké mechanismy, které k tomu brání, které se často opakují. Je tam ten background, co je burleska a co není, a zároveň jsou tam 4 choreografie. Můžeš si je tančit z obýváku. Natočila jsem je tak, aby to bylo co nejjednodušší sledovat. Takže je tam takové technické věci, které se můžou se jako doplňovat vzájemně nějakým způsobem. To je super. Takže jako doporučuji tohle. To je super. Fakt je to jako super, hrozně se mě to teda líbí. A ještě, jak jsme se bavili o tom, že ty ženský za tebou třeba přijdou s tím, že jako si chcou mít nějaký to sebevědomí nebo prostě něco. Chodí za tebou i s důvodem, že prostě chcou jako to udělat pro partnera? Někteří ano a někteří trochu si myslí, že se tam učí ty choreosexy, aby to se to tančilo pro partnera. Což samozřejmě absolutně mi nevadí, ať si každý tančí jak chce. Jasně. Měla jsem studentku, která vždycky po lekci to pak prostě předváděla hned stejný večer, ale většina si myslím, že ne. A já jsem to nikdy netančila partnerovi. Tak pro zajímavost. Aha, ty jo. Jako kdyby nikdo si to jako vyloženě nepřál, jakože řekl, hele, já bych chtěla, abys to udělala. No. Tak jakoby sama od sebe to neudělám. A pro někoho ano, kdyby si to přál a dělám to pro něj, protože pro mě jakoby je to strašně divná situace one-to-one. A já bych se smála hrozně, takže bych musela spoustu práce dát nemít ten takový nervózní, divnej smích, jo. Jo. Takže udělala bych to pro někoho, vzala bych se jako, OK, jdeme na to, udělám to co nejskvělejší, ale že bych si to sama jako potřebovala, to asi nějak to necítím. Tak to je taková zajímavost. Jo. Ale určitě, a měla jsem i minulý rok pár takových workshopů, které se jmenovaly How to Strip for Your Husband or Anyone You Desire. A one byly právě, že jsme učili choreografie, tam byla židle, a na ty židle jakoby ten člověk seděl a ta choreografie byla vyloženě udělána jakože striptease pro někoho. Takže tam byl ten moment, že přijdeš k ty židli, pohladíš, odejdeš, pak přijdeš, dáš někomu jako pásek ze župánku a nějak flirtuješ, pak se jako otočíš, že tam je ten teasing hodně, nejenom s tím zrcadlem, ale že je to fakt jakoby připravené hlavně to někomu jako ukázat. Takže klidně, no. Jo, jasně. Takže důvody můžou být různý, že? Přesně, jako, je to fajn. Ale taky někteří, jako můj bývalý jeden, tak si myslím, že to by ani nechtěl, že to nebylo. A jsou muži, kterým jako to pradlo je v podstatě úplně jako prdele. Jako. Jasně. Jako jsou takové, že jim to je úplně jedno, jestli máš bavlněné nebo krajkové kalhotky. A nebo se mu nejvíc líbíš jako nahá, je mu úplně jedno, jako co na sobě máš, a jestli máš make-up. A někomu zase se mega líbí krajky a tak, takže to. Chápu. Jo, však jako jenom mě to tak zajímalo, jestli ty holky chodí i takhle, jako, ale tak věřím tomu, že furt je to prostě podle mě ruku v ruce s tou energií, co ty jakoby dáváš. Jo, že vlastně ale ve například finále, zajímavé, ty jsem si vzpomněla, jak holky i například říkají, že se jim jako sexuální život zlepšil. Já tomu věřím, jako, já tomu fakt věřím, že to sebevědomí má na nás jako hrozně velký jako vliv, dopad ve všem. Ať už je to v té práci, nebo v intimním životě, nebo v nějakém postavení, třeba nevím, v společenském, nebo v rodině, nebo prostě mezi kamarádama, to je jako jedno, ale věřím tomu, že fakt jako to strašně vyzařuje. Jako. Nebo to probouzí prostě nějakou
jako Ano, erotiku, sexualitu, ano. Jo. vztah k tělu, to, že si vemeš něco hezkého na sebe a tak. Určitě. A to zrovna byly dvě holky, já říkám holky, ale všem říkám holky, tak jak v Bacheloru říkají dívky, dívky. Já říkám holky, jakože je jim tak téměř pade, bych řekla, mají takový trošku už víc odrostlý děcka, trochu větší a partnera jako 20 let nebo 15, takže jako taky to je různě potom v tom sexu a říká, že se jim to úplně jako proboudilo, probudilo, říkáš. probudilo. Jo. Já jsem nějak zamotala, že si to probudilo úplně, jako, takže to taky je. Jo, věřím tomu, jako a i fakt tady toto, no, s tím oblečením nebo tak, že prostě jak člověk, která jenom stojí, když vím, že si říkala tady tyhle věci, takže jako fakt věřím, že se to strašně jako odráží, no, že to je dobrý. No, tyjo, už fakt ten čas to... Spěcháš nebo dobrý furt? Ne, musím si odskočit, ale v pohodě. Tak ještě zvládnem to Brno teda, jo? Milovaný ano, Brno. Musíme, Brno je prostě je láska, přesně tak, ano. Brno je láska. Takže tady přeskočím nějaký věci ještě, ale myslím, že všecko jsme důležitý řekli. Takže co pro tebe teda Brno znamená? No, teďka je to... pro mě Brno už trošku znamená, že abych to nikoho neurazila. Jako, no, hele. že jinak, jak jedu teďka do Brna, mám pocit, že jakoby jedu do nějakého nového jiného města. Že já teďka jsem v Brně 2x, nebo občas 3x do měsíce, takže ty 2,5 hoďky jako ve vlaku mi takhle jako utečou. A ani nemám pocit, že jako jsem byla ráno v Praze a teď jsem v jiném městě, že prostě už jsem tak jako na to hrozně zvykla. A mám hrozně ráda Brno právě i protože ty moji celoživotní, nebo ne celoživotní, ale z vejšky přátelé tady jsou. A jak jsme říkali, mě hodně jako baví, jak se Brno jakoby změnilo. A to jakoby pozorovat, takže úplně top. Jako. A Moravu mám ráda. Moraváci jsou jiný. Ale ne z Brna, ti ještě víc najít. Dobře, ale mluví s Brňačkou, jo, tak pozor. No, a tak jak se ti tady jako teda tvoří a podniká? Nebo jako, co Brňáci? Pociťuješ jako ty diváky třeba trošku jinde v těch městech? Hele, ani ne. Jako Brno, Praha, ty asi myslíš, že jo? Tak, no, tak... ten boj, ten. Ne, já mám Prahu moc ráda. Asi ne. Určitě pociťuji například u show, že u menších měst, když tam děláš show, tak strašně jakoby ty lístky se často jakoby s předstihem vyprodávají. Když to v Praze částečně taky, ale například potom je obrovská vlna den předem. Jo, na tu show. Protože v Praze všichni jsou hrozně rozmazlení, že tam máš jako milion divadel, milion kulturního programu, bla, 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 bla. A prostě v Olomouci jako taky máš určitě spoustu skvělých akcí, ale ne až tolik. Takže když už něco je, tak si to naplánuješ v tom diáři, koupíš si ten lístek, aby byl. Takže ten rozdíl. V Brně to až takhle necítím, ale určitě Brno má nejkrásnější kabaretní prostor jako v Česku. A určitě v Česku a Slovensku. A riskla bych, že možná i v Polsku. Hezky, kabaretně. hezky. Jo, protože divadla bývají hezká, ale jako kabaret Depeše to je prostor, to je v bývalém kině udělané a to je nádherný prostor po rekonstrukci. Ano. Jako je udělaný jako fakt kabaretně, že jsou stolky, takže člověk nesedí v řadách, zároveň není to prostě jenom bar nějaký divnej, jo. A je to jako udělané, že to hezké. Je to krásný. Ale není to takový jakoby cheap luxus, jo, že by to bylo jako všechno prostě nějaké zlaté a jako, že se tváříme, jak jsme high-end. Ne, je to moc hezký, no. Takže ten prostor a k tomu je tam scéna, která je jakoby hodně profi. Jo, že tam pokud jde o světla a různé možnosti, že je hodně dobře vybavená. Jak na to prostě, jaký to je prostor. Takže to si myslím, že to je pro vás. A pořád slyším od lidí z Brna, že spousta lidí to nezná. Což nechápu. Ano, já teďka vím. bude 7 let v září. Já vím, že to hrozně moc lidí taky nezná, no. Takže doporučuju opravdu prostě dominikánský. Ano, všecko. Prostě krásné. A tam je jedna z nejkrásnějších backstage, prostě, které jsou. Takže tam ten kabaret jako fakt mám ráda. Je to taká moje bublina, že já přijedu, jedu do kabaretu, tam jdu do kafe prostě do toho, do Martinus, ale Martinus, tam je v Špalíček, tam je, ne? Martinus nebo něco? Ta knihkupectví. Jo. Já vždycky říkám Mauritius, ale to je něco jiného. Nebo do Skogu, do Skogu, to je tam dole, pak někam nějaké jídlo, ano. Potom přespím, pak jedu na Mlynskou učím a pak jedu na draži a to takhle jako točím. Dobře, no. tak to si dáme, ale taky, to si dáme taky nějaký ještě gastro, ale právě ještě jsem chtěla doplnit, už jsme to říkali teda na začátku, ale prostě Dominikánský náměstí, Jalta, je to tam kabaret. Ano.
A že Koukněte na gastro, to. jakože? Jo, a teď se vrhneme na gastro. Jo, Teď jsi pardon. teda říkala, že chodíš na kafičko třeba do Skogu nebo do Špalíčku, jasně, dobře. Tak kam bys si zašla třeba na snídani v Brně? Já to kafe ještě musím doplnit. Dobře. Zaprvé, já miluju kávu, prostě, a to, že je tolik káváren, kde je prostě výběrová káva a batch, prostě to jakoby je požehnání. Ano. A do Skogu je blízko a taky je Jasně. fajn, že jo. Plaček je skvělej. Ano. Mají tam, to ještě dostanu k tomu. Ale Rebel Beans musím zmínit, protože mají skvělou kávu. A navíc. A doufám, že teďka to nedostane se k nikomu. Já prostě občas mám tak, že já jedu ráno 6 něco vlakem a v 10:30 učím. A potom mám do 12, pak mám pauzu a pak mám od 4 zkoušky show. Takže jedu s obrovským těžkým kufrem. Přijedu na Hlavák a já mám v Good Vibes studio, které je nádherné, doporučuji na tanec, jenom ono má takovou lokalitu, že to není úplně jako u zastávky a kousek s kufrem, ale ty musíš na Mlynské vystoupit. Mlynská, ne? To se jmenuje ta tramvaj, ne? Tam je Vlhká, něco tam. No. Musíš to jako obejít celé z toho noho a potom ještě vejdeš do takového areálu a je tam jako kostka a jdeš potom takhle, pak doleva a pak doprava a pak ještě doleva a pak dolů. Takže s tím kufrem to je prostě hell. Tak já vždycky se usměju hezky, jestli v tom Rebel Beans si tam můžu nechat kufr na 2 hodiny. Už jsem je tam zvala i na show, že je pozvu zdarma. A většinou mi jakože můžu nechat ten kufr. Takže proto je musím zmínit, že jsou tak skvělí. Jako Rebel Bean je moje srdcovka, já kousek bydlím, chodím i jako na ty jiný provozovny, takže já Rebel Bean jako miluju, no. Moc děkuju. takže já vám doporučím vám, je aplikace European Coffee Trips. Je to český tým to dělal, Češi to dělali, ale ona je aspoň v celé Evropě, možná na světě a vám ukáže kavárny s výběrovou kávu všude. Super. Takže pro mě to, jak někteří jezdí, že hejlíka vemou nebo něco, tak já otevírám European Coffee Trip. A na Kypru prostě, na Islandu, všude se koukáš, kde je dobrá káva, takže to doporučuju. Na snídaně mám ráda Plačka. Ano. Tam oni mají občas, když u nich spíš tam v tom penzionku malém, oni tam mají pár pokojů, tak máš tu snídaní v ceně. Tak to tam mám ráda. Nebo v tom Rebel Beans tam mají takové, já nemůžu lepek, tak oni mají i bezlepkový chleba a mají omeletky takové dobré. Ale já úplně nejsem foodie, no. Aha, nejseš. Ty jo, tak tak nevadí. Jako ráda si dám něco dobrého, ale já jsem... Prý to já mám z největší pravděpodobnosti ADHD a prý je to typické pro neurodivergentní osoby, že já jsem schopna jíst stejnou snídaní jako například měsíc v kuse. Okay. A to je to právě úplně jedno. Ještě tím, že takhle jako cestuješ po těch městech různých, víš, tak bych právě čekala, že jako jo, tak to jako já neráda jsem hladová, takže potřebuju to palivo, ale... A ještě já nejím maso, nemám ráda maso, protože už jako nejím maso prostě pomalu 20 let a nemám to moc ráda. A nemůžu lepek, tak jako taky prostě být foodie v tomhle, tak jasně, jako rybu zvládnu, krevety a tak, ale jako není to úplně, že si dáš úplně všechno. Což pro mě je skvělé, protože mám problém s výběrem a většinou přijdu a můžu jenom 2 věci vybrat, tak prostě si vyberu. Takže já jsem happy. Jako. Aha, dobře, no tak vynecháme celou takovou ale vietnamské věci, mám ráda asijské věci. Jo, no. tak dejme to jenom tak, že do gočka hodím. Jo, tady do gočka. Když dáš třeba nějaký třeba 3 oblíbený tvoje podniky, teďka mimo teda jakoby skok a to gočko, tak nějaký 3 oblíbený místa, jasně. No tak kávy samozřejmě, no. Ježiši, teďka mi dáváš to do ten. Ne, může to být jakoby cokoliv. Tak káva, no. Já fakt nevím, já většinou chodím do gočka po Vietnamce. Jo, však jo. Vietnam, pardon, nechci tady nikoho. Občas do Daby, Bea z Daba, nebo jak se to jmenuje, ta veganská takový bufet. Jo, tak vím, pod špalkem, že? Jo, ale jako je to, ale já nemám moc ráda indickou, je to tam spíš, že to můžeš vzít malou porci a je to rychlý. A většinou chodím upřímně, tak já chodím do Alberta, já tam mají také polévky, a my máme mikrovlnku na backstage, takže pošlu si ohřeju polévku a je velmi dobrá. No dobře. Já si říká, že nejsem foodie. Ani nemůžu si vzpomenout na nějakou restauraci. Ale jo, dobře, beru. Já nikam nechodím. Beru. Ale teda teďka, když říkáš, že máš ráda tu vietnamskou, tak teď se otevřelo celkem dost asijských. Jo. Takže to zase dám třeba tip tobě. Je tady furt běží nějaká, vymyslí nějakou restauraci, Ne, dobrý. No, už jakoby jsme
říkali několikrát, jo, že už často, ano. teď už Klidně tady... posílejte do komentářů tipy na vietnamské jídlo. Ano. Thajské taky mám ráda. Klidně. Jo, no tak dobrý. No, Azie, to je moje. Jo. A tam máš vždycky rýžové nudle, rýže, Ano. tofu, co Jasně, víc chtít. Prostě jasně, mňam. super. No tak já myslím, že jsme všechno teda, všechno se neprobrali, Ne, je tady to. toho spoustu. Já bych dokázala s tebou kecat jako strašně dlouho, mně tohle je jako blízký a jsi strašně příjemná, hrozně hezky se s tebou povídá, takže já bych to klidně ještě zopakovala, zase třeba někdy. Yes. A já ti moc krát děkuju, že jsi teda přišla a že nám prostě v Brně ukazuješ jako krásnou Dobře. Přičem nesnáším slovo kozy, to je úplně nechutný slovo. Jako. Chtěla jsem říct jako hezkou burlesku, ale dobře. To samý. Takže díky a zároveň ti přeju prostě hrozně moc úspěchu, jak v burlesce, na kurzech, v životě a děkuji ti ještě jednou. Já taky, bylo to hrozně příjemné a musím říct, že byla tady fakt spousta otázek, na které jsem ještě neodpovídala. Tak to je mega příjemné, protože vždycky je to osvěžující a sama se můžu jako zamyslet na některýma věcma. No, takže super, moc děkuji, přijďte na show, přijďte na kurzy, jste vítaní. Ano, dám tady Instagram, webovky, všechno. Klidně, tak ahoj. Ahoj.